Dámy a pánové, vážení přítomní, já vás vítám na našem dnešním setkání, už tedy na čtvrté ukrajinské sondě. Tentokrát to bude sonda publicistická a naším vzácným hostem je paní Petra Procházková, kterou asi netřeba představovat, ale protože to děláme vždycky, tak já ji ráda představím. Paní Procházková je novinářka, spisovatelka, humanitární pracovnice, válečná zpravodajka, spoluzakladatelka agentury Epicentrum a občanského sdružení Berkat a samozřejmě také autorka reportáží z válečných konfliktů na území bývalého Sovětského svazu, Kurdistánu, Afghánistánu. A taky dlouholetá redaktorka Lidových novin, ale od roku 2018 píše pro Deník N. Takže ještě jednou i mezi námi vítám a děkuju, že přišla. Děkuju. Ti z vás, kteří jsou našimi stálými hosty, tak ti už vědí, že to probíhá tak, že budeme mít zhruba hodinovou diskuzi mezi sebou a potom vlastně dostanou prostor všichni přítomní, takže můžete s Petrou Procházkovou na téma Ukrajina a související témata samozřejmě diskutovat také vy. Budeme mít zase zajištěn putovní mikrofon a bude se to celé nahrávat, jak ta naše diskuze, tak potom následující diskuze s publikem. Já bych se hned na úvod zeptala Petry Procházkové, když vlastně srovná ty své dosavadní zkušenosti z válečných konfliktů, v čem je válka na Ukrajině jiná a v čem je stejná ve srovnání s válkami, které pustošily území bývalého Sovětského svazu v minulých desetiletích? Tak nejdřív možná v čem je stejná. Můžeme ji třeba zkusit srovnat i s válkou v Čečensku, která se odehrávala v 90. letech minulého století a která měla takovou jako trošku podobnou ideologii v tom smyslu, že Rusko argumentovalo tím, že Čečensko mu patří, což tedy jaksi čistě technicky skutečně ano, také Čečensko je doposud součástí Ruské federace. Tam se úplně jako do očí bije taková jedna podobnost a to je velká bezohlednost při tom válčení k civilnímu obyvatelstvu, protože já, když jsem byla v Grozném v roce 95 v zimě, to byly ty nejtěžší letecké útoky na Grozný, tak tam bylo zřejmé, že se vůbec Rusové ani jako nesnaží strefovat se do nějakých vojenských cílů a připomínalo to až kobercové bombardování, byl tam velký počet civilních obětí. A podobně bezohledné v některých případech je to tady na Ukrajině s tím rozdílem. Ještě co je teda hodně podobné, a to je až takové tragikomické, že já jsem si myslela, že za tu dobu Rusové jako technologicky a technicky, co se týče té výzbroje, hodně pokročili. A nevím, jestli někdo z vás, já jsem vždycky sledovala ty tiskové konference Vladimíra Putina, on takhle, jako my to máme za sebou, tak on měl za sebou tu velkou obrazovku a tam lítaly ty nejmodernější rakety na světě kolem země koule a zasahovaly krabičku od sirek a tak. A tak jsem si říkala, no tak tohle bude asi už jiná válka, hrozná, ale na druhou stranu by mohla být milosrdnější vůči civilistům, protože když máte přesné zbraně, tak se nemusíte strefovat do paneláků. Ale tady jsme se alespoň částečně mýlili. Skutečně rakety jsou hodně používané, ale na druhou stranu dost často se strefí právě do toho paneláku. Takže ta bezohlednost vůči civilistům je úplně to, co spojuje bohužel ruské a sovětské války jako napříč tou časovou osou. I když bychom šli až do Afghánistánu, tam tak jako s civilisty moc nepočítalo. Také jich zahynulo milion za těch 10 let. V čem je odlišná? Určitě v tom pro nás, že je to nejbližší válka, které se účastní Rusko a je tedy vedena proti sousedovi Slovenska, což jsme skoro my. Je to také válka, kde poprvé opravdu s takovou intenzitou slyším argumentaci nebo vyhrožování použitím jaderných zbraní. Sice to jako tak úplně nepadlo, ale už jenom to, že si Putin sedne a řekne, já sem přikazuju uvést do bojové pohotovosti jaderné zbraně, ono to fakticky nakonec je trošku jinak, ale i ta slovní, i ta retorika, kde je používána ta jaderná argumentace, ta tady opravdu nikdy nebyla. A to si myslím, že svědčí i o takové vážnosti, kterou Rusko jako vnímá ten konflikt na Ukrajině jako opravdu fatální a pro Rusko naprosto zcela bytostně zásadní.
V čem je vlastně role novinářů v této válce tradiční a v čem je netradiční? Protože novináři samozřejmě se snaží podat nějakým způsobem svědectví, zachytit realitu, ale možná, že i někdy vlastně jako svým osobním vkladem i trošku spolu vytvářejí. Není to tak? No je. Já už jsem z toho teda všimla v roce 2014, kdy vlastně tahle válka, která teď nějakým způsobem vrcholí, začínala. A tehdy bych řekla, že naši ruští kolegové, nebo si vůbec nevím, jestli to jako nazývat kolegy, byli přímo součástí takové mašinérie, která první konflikty ozbrojené na Donbasu vyprovokovala. Já si pamatuju na jednu reportáž, kterou jsem sledovala v ruské televizi, v ruské státní televizi. Rusové nemají veřejnoprávní televizi, mají vlastně státní kanály. A ta byla o tom, že Ukrajina přijala zákon, kterým bude trestat, ale přímo jako odnětím svobody, používání ruštiny. Že ruština bude vlastně postavena mimo zákon. Ono to samozřejmě vždycky má nějaký maličký základ. Tam se jednalo o postavení ruštiny na Ukrajině, ale rozhodně nebyl přijat žádný zákon, který by byl někoho učinil trestně odpovědným za to, že mluví rusky. To by tam prostě velké procento Ukrajinců vlastně sedělo ve vězení potom. Ale tato reportáž opravdu vyvolala velké nepokoje, především v Doněcku, ani tak ne v Luhansku, ale v Doněcku. Lidé vyšli do ulic a pak už se jich zmocnili šikovní manipulátoři. V ruské televizi se začaly objevovat zase reportáže typu, ta už je z pozdější doby, možná si ji pamatujete, že Ukrajinci ukřižovali ruského chlapce ve Slaviansku na náměstí. Ono se to pak ukáže časem, že to je fake, že to je nesmysl. Ale většinou si lidé pamatují tu první zprávu a to upřesnění vlastně už jakoby odsouvají. Takže toto byly zprávy, které netvořili úředníci v Kremlu. Toto byly zprávy, které lidé, kteří pracují jako novináři v ruské státní televizi, sami natáčeli, dávali je tedy do vysílání a dostávali za to plat. Tak tady pro mě v této roli novinář už je zcela jednoznačně jakoby spolutvůrcem toho konfliktu a dokonce bych řekla, že by za to měl být taková odpovědnost už tedy, myslím si, že by měla být postižena. Že novinářská svoboda je jedna věc a my na ní hodně trváme a nechceme, aby nám do toho někdo mluvil a bráníme se třeba i z hlediska jako udávání zdrojů a tak dále, tak se bráníme i jaksi tomu, aby jsme byli nějak postiženi nebo nuceni k něčemu, ale tady v tom případě si myslím, že už je to opravdu za hranou tolerance. To, možná, že ta reportáž způsobila smrt někoho nebo i více lidí a to si myslím, že je věc, která vůbec i v naší branži by se nějak měla více komunikovat. Tady je možná dobré dodat, že vlastně obě tyhle ty informace nebo dezinformace o tom ukřižovaném chlapečkovi i vlastně o tom zákazu používat ruštinu pronikly samozřejmě i na českou dezinformační scénu a když jsme tady měli Víta Kučíka, tak jsme se vlastně téhle tematiky dotkli, protože ty naše prokremelské weby, byť tedy vypnuté na začátku války, tak lidé, kteří na nich byli činní, s tím začali velmi rychle pracovat ve chvíli, kdy vlastně i tady se opět jakoby obnovila tahle ta dezinformační vlna. Tu mapu už známe, to je naše oblíbená mapa, kterou už jsme používali poprvé, když tady byl profesor Rychlík, ale ono je dobré si vlastně vždycky připomenout to rozmístění jednotlivých důležitých míst na Ukrajině, nejen kvůli Doněcké a Luhanské oblasti, ale vlastně i kvůli Podněstří, na které se taky dneska dostane, protože Petra Procházková nedávno byla právě i v Podněstří. Ale já se zeptám na další věc, když se naopak teď omezíme na tu roli novinářů, kteří jsou primárně novináři a nejsou propagandisty, tak dá se říci, že může a má být novinář v konfliktu, který má tak zjevný morální rozměr, jenom nějakým jakoby věcně referujícím profesionálem, který se bude snažit jakoby potlačit ten svůj osobní postoj. Lze to? Ono na to vlastně nelze jednoznačně odpovědět, protože samozřejmě to nepotlačíte.
novinář je taky člověk, není stroj. A jsou konflikty, které jsou třeba nejednoznačné a kde je opravdu jako složité se dopátrat nějaké černobílosti. Třeba palestinský konflikt, tam bychom se o tom mohli hádat hodiny a hodiny. Ale pak jsou konflikty, jako byl zpočátku ten čečenský a jako ten ukrajinský, které jako určitou černobílost mají. Protože tady vidíme úplně jednoznačně útočníka, který je ještě mnohonásobně větší. Argumentace, kterou k tomu útoku to Rusko má, víme každý z nás, že je naprosto lživá, obrací se do historie a vlastně ať by v té historii hledal jakékoliv argumenty, tak my víme, že na základě tohoto se prostě Evropa dohodla, že žádné hranice měnit nebude. Takže všechno je to přes čáru z hlediska Ruska a to je podle mě, toho bychom se měli jako držet jako té základní premisy. Takže samozřejmě z tohoto hlediska i novinář už jenom tím, že my jsme se třeba dohodli a používají to i jiná česká média, že budeme ruská vojska nazývat okupační. To bych si třeba v jiném konfliktu nelajsla, byla bych opatrnější, ale tady z toho nebojem, jsou to okupační vojska jako technický termín a už tím samozřejmě vyjadřuju nějaký postoj. Druhá věc je potom emoce, které se týkají zpracovávání nějakých jednotlivých příběhů lidí, kdy se tomu taky neubráníte, většinou fandíte tomu slabšímu, tak to bývá i na ulici, když se kluci perou, tak i tady samozřejmě to tak je. Ale pak je jedna důležitá věc, na kterou by jako novináři zapomínat neměli, že i když tohle je zcela jasné, tak potom na té frontové linii nebo v té samotné Ukrajině to není tak, že by všichni byli absolutní hrdinové, že by všichni byli jenom se znamínkem plus. Ta země se nemohla změnit ze dne na den v zemi, kde žijou jenom ideální lidé. A je na nás, jak citlivě dokážeme popsat i to, co se tam nedaří. I to, co se tam děje a je hrozně nesympatické. A pořád připomínali, že tady je ale teda ta základní věc, že Rusko je útočník. Tak v tomhle si myslím, že novinář vyjadřuje svůj postoj. Asi by neměl sklouznout k tomu, pokud vůbec ještě chce třeba získávat rozhovory z druhé strany, a to je naše ambice, ptát se tedy těch lidí, kteří žijí na té druhé straně frontové linie, tak bychom neměli sklouznout k nějakému paušalizování, nadávání Rusům, jako nezavřít si dveře v pátrání po podstatě toho, co si Rusové myslí, jak se k tomu konfliktu staví. Jakmile začneme být jednostranní, tak můžeme referovat jenom o tom, co se děje v Ukrajině. A to si myslím, že je jenom půlka vlastně té naší práce. Vy máte velmi dlouhou novinářskou zkušenost, takže můžete srovnávat, jak to bylo kdysi a jak je to dnes. Jak roli válečných zpravodajů proměnily sociální sítě a možnost referovat z místa konfliktu prakticky v reálném čase? Ten tlak na to, aby vlastně nějaká informace byla zprostředkována publiku rychle, kdy třeba vlastně není dostatek času na to ji opravdu precizně, důkladně, detailně, prameně vypodložit, ověřit a tak dále. No je to teď úplně jiný. Úplně prostě jako v dobách, kdy já jsem stála někde v Chasavjurtu 6 hodin frontu na telefon a pak mi to v Lidovkách zvedla slečna, za který jsem to měla nadiktovat ten materiál a ona mi říkala, je, promiňte, nemám diktafon a položila to. Tak od téhle doby se to fakt ten svět jako zásadně, nebyly mobily. Můj syn mi to nevěří, že nebyly mobily. Že jako, kdy jsem to žila, že jo, že nebyly mobily. Nebyl internet, jako to prostě nefungovalo, nic takového neexistovalo. Takže ta proměna je obrovská. Ten vliv sociálních sítí, ale řekla bych i hodně technologií, jako jsou mobilní telefony, na které můžete zaznamenat zvuk a obraz, zásadně proměnila naši práci. Já jsem teď na Ukrajině byla s dvěma kolegy, s fotografem Gabem Kuchtou, jehož většina těch fotografií jsou fotky, které tady uvidíte, a s fotografkou Ivou Zímovou. A já jsem se jim posmívala celou dobu. A v tom je podstata té změny. A říkala jsem jim, to vůbec nemá cenu, aby my jsme se snažili být někde na frontě první. Protože my tam první už nikdy nebudeme. Protože každý voják má v kapse mobil, každý člověk, ten místní obyvatel, má mobil. A jasně, on tu fotku neudělá tak dokonale jako ty, Gabo, tak krásně.
ale on ji udělá. Ty tam přijedeš až buď za pár hodin, a to v lepším případě. A mezi tím, než ty tam dojedeš, ta fotka už bude na sítích. Takže náš úkol trošku přestává být v tom, být někde úplně první a zaznamenat to, protože dávno už to je zaznamenané. Náš úkol je spíš teď být tam a ve změti těch různých neprofesionálně podaných informací najít, ověřit to, co se tam stalo, postupovat tak, jak postupovat máme, ptát se různých zdrojů, být rychlý, ale zároveň přinést do toho zmatku informačního, do toho chaosu, prostě ten profesionální postoj, aby lidé, když prostě vidí sociální sítě, tak pochopili, že je to možná zmatené, ale že Česká televize nebo Deník N nebo jiná média, nebo BBC za chviličku přinesou nějaké upřesnění. Ale první už nebudeme, to prostě s tím se musíme rozloučit. Já bych se teď chtěla dotknout jedné věci, která je opravdu stará několik málo dní a souvisí to s tím, jak Vladimír Putin vlastně pracuje s historií. Jsme tady na začátku měli pana profesora Rychlíka, historika, několikrát jsme se k těm historickým souvislostem ještě dostali třeba i s Vítem Kučíkem ve vazbě na dezinformační sondu. Vlastně bezprostředně před válkou Putin samozřejmě zaujal komentátory, znalce ruských a ukrajinských poměrů takovým tím bizarním výkladem dějin Ukrajiny, že to vlastně nikdy jako nebyla země, národ a tak dále. Minulý týden se obrátil do historie zase a tentokrát se vlastně odvolával na Petra I., mluvil o jeho imperiálních ambicích a použil vlastně myšlenku, že Petr nerozšiřoval impérium, že si jenom bral zpátky, co bylo jeho. Vy jste na to reagovala velmi zajímavě v tom smyslu, že vlastně tohle může být překvapivé jenom pro někoho, kdo dlouhodobě nesleduje jaksi jeho myšlenkové pochody, že je to něco, s čím pracuje Putin už vlastně léta. Jaký to může mít praktický dopad, tyhle ty jeho zvláštní historické reminiscence? Tak to je hra pro veřejné mínění. On potřebuje Rusy pořád udržovat v přesvědčení, že ta válka je správná. On ví, že budou muset nejen vojáci na frontě, ale i ruští obyvatelé, zatím to není tak strašné, ale budou muset postupně přinášet větší a větší oběti v podobě toho, že si nebudou moct koupit auto, jaké chtějí, už teď jsou ceny v Rusku i na základní potraviny opravdu obrovské, rostou ceny, mizí některé léky z lékáren a zkrátka ten život bude o trochu horší. Asi to nebude nějaký prudký propad zatím, ale bude o trochu horší. A teď musíte těm lidem nějak vysvětlit, proč by tohle měli trpět. Oni, Rusové, jsou zvyklí trpět a vydrží hodně. No ale je třeba si to nějak pojistit. A na co opravdu jako ruské obyvatelstvo slyší a vždycky slyšelo. Já si to pamatuju, já jsem žila v Rusku 10 let a to opravdu, ty diskuze zcela neoficiální někde nad stakánem vodky, vždycky jsme se k tomu dostali. Rusko si strašně váží své velikosti. V Rusku je to, co my máme, jako nastaveno, že kvalita je určitě víc než kvantita, tak oni to mají naopak. Tam je mnohem důležitější mít něco velkého, než třeba pravý úhel. Pravý úhel je vlastně poměrně to zbytečná věc. Hlavně, aby ten barák byl velký a nespad po případě. A posilovat v těch lidech tento jakoby pozitivní vztah k velikářství a právě k velikosti té země lze i tímto způsobem, protože to jste si správně všimla, že on na tom Petrovi prvním jaksi nedemonstroval to, co vždycky pro nás, já si pamatuju, i ve škole nám říkali, no Petr první to byl ten ruský car, co otevřel okno do Evropy a chtěl jako modernizovat a přinesl do Ruska vánoční stromeček třeba. Jo? Tak tohle vůbec teďka je to jedno, ale teď je důležité, že vyhrál něco na Švédy tam, že jo, že, a že prostě nějaká území, která byla švédská, že si jako vrátil, že si vrátil zpátky. A jako to, že se Putin cítí být Petrem prvním, to z toho projevu jeho, velmi bych řekla, směšného, jako vyplynulo jednoznačně a že to hlavní na Petrovi není jeho snaha Rusko modernizovat a přiblížit Evropě, ale vracet si země a učinit ho větším, to je vlastně
Pro nás je to legrační, protože my jako středně velká země, jako myslím si, že tyhle ambice jsme nikdy neměli a nemáme, ale pro Rusy je to opravdu vážná věc, je to pro ně důležité a proto to ten Putin dělá. On ví, že teď mu odpustí, že tam Mazda nebude prostě ke koupi, protože zase budeme o trošku větší. Že? A místo McDonaldu Ďáďa Váňa. Není Ďáďa Váňa. Jmenuje se to jinak nakonec. Jmenuje se to geniálně. Já si myslím, že v tom názvu je stejný symbolismus jako s tím Petrem Prvním. Jmenuje se to Vkusno i Točka, což znamená, jako, já bych to dokonce přeložila jako Chutné a basta. Jo? Doslova je to Vkusné, Chutné a tečka. Ale z toho to taky cítíte, ne? Jako chutná vám to nebo ne, hlavně teda jako buďte stichá, protože já jsem vám řekl, že to je dobrý. Dál se o tom nebude diskutovat. No jak mluvíte s dětma? Seď a tečka. Jo? No tak, takhle oni, jo, ale že to vymyslej. To by snad u nás přece neprošlo Chutné a tečka. Já bych do takového podniku snad ani nešla. No, ono hlavně je nepůvodní to logo, to je logo vlastně ano, obchodu ano. S krmivem pro zvířata, jak už se teda dneska objevilo na Facebooku, na Twitteru a všude možně jinde. Já bych se jenom ještě dotkla toho posledního Putinova projevu, protože ono to samozřejmě, kdybychom se zamýšleli ne nad formou, ale i nad obsahem, tak ono to samozřejmě cílí na pobaltské země, protože ta aluze na Petra I., to je severní válka, to je vlastně bitva u Narvy, Narva leží na území dnešního Estonska. Má se Pobaltí bát o něco víc než před tímhle projevem? Nebo no, já si myslím, že se má bát. Jo. A s tou Narvou, to je zrovna takový jako typický příklad toho, co opravdu nebezpečné je, protože i když pobaltské země jsou v NATO a zdálo by se, že Putin, i když s jeho racionalitou, já se už vůbec nejsem jako jistá jo, po 24. únoru, nicméně pravděpodobně konflikt s NATO riskovat zatím nechce, a baltské země jsou členy NATO. Ale už víme, že Narva je vlastně sice estonské město, ale žije tam jenom pár procent Estonců. Jako to, oni tam žili dřív, ale odešli, protože se tam hrnuli Rusové a nějak se s těma Estoncema prostě nemohli zžít. Takže já si spíš myslím, že tady on půjde druhou cestou, kterou má taky výborně jako propracovanou a vyzkoušenou, a to je vyvolávání neustále takových různých, jako to budování té páté kolony, to přesně dělal v Pobaltí, v Rize, v Lotyšsku, tam s tím měli obrovské problémy. Ještě jim Evropská unie nadávala, že jsou na ty Rusy moc zlí. A já jsem si taky říkala, no tak jako musí se chovat jako Evropané, ty Balti, jako, jak to, že jim nedovolují ty ruské noviny a potlačují tu ruštinu. No jo, ale pak jsem si říkala, není to přirozené, že když někdo trvale žije ve vašem státě, tak vy chcete aspoň, aby mluvil vaší řečí. To je to minimum, že? A to Rusové pokládají za úplně jako největší útok na jejich práva, že oni se nastěhují do cizí země a někdo chce, aby mluvili tím jazykem té země. To je úplná drzost, jako, jo, co si to dovolujou. Jako ty. Takže z tohoto pohledu si myslím, že Putin má spoustu, jako ruská rozvědka má spoustu lidí v Pobaltí, které se nepodařilo ještě jako odhalit a vypudit. A neplechu tam jistě dělat budou, ale bude to pravděpodobně jiná cesta, než kterou zvolil na Ukrajině. V případě velkého konfliktu s NATO by Pobaltí bylo první na ráně a určitě to by byla prostě ta první linie frontová, která by na té mapě válečné vznikla. No. Takže jo, mají se bát určitě, ano. Čím je historie, ať už dávná nebo nedávná, pro dnešní Rusy? Vy už jste na to vlastně částečně odpověděla, ale dá se to ještě nějakým způsobem jakoby diferencovat, jestli to vztahování se k té velké imperiální minulosti, kdy to teda nebylo o té kvalitě, ale spíš o té kvantitě, jestli je to třeba pro nějakou vrstvu obyvatelstva důležitější než pro jinou, jestli třeba prostí Rusové jsou tak soustředěni na svoje existenční problémy, že jako v této v uvozovkách nadstavbě vůbec nepřemýšlejí, a nebo se dá říci, že vlastně tohle to je rétorika, která osloví úplně každého, i toho nejprostšího Rusa, ten akcent na tu velikost. Já myslím, že to je rétorika, která osloví skoro každého, ono to je dáno taky tím, a teď já vůbec jako nechci, aby to znělo urážlivě vůči Rusům, jo? To bych fakt nerada. Ale já, když jsem tam přijela v těch 90. letech,
rok 91, těsně po rozpadu, 91-92, těsně po rozpadu Sovětského svazu, tak Moskva, centrum Moskvy, kde jsem bydlela na gruzínském Pěroulku, nedaleko běloruského nádraží, to byla prostě výstavní síň chudoby. Bylo to opravdu strašný. A mě těch Rusů bylo hrozně líto. A to je tenhle ten osobní pohled, můžeme vztahnout trošku na celou tu zemi a na pohled nás jako západňáků na Rusko. Jo. Taková směsice lítosti s troškou jako nepochopení, jako co to je. A oni vlastně procházeli takovým obdobím kolektivní deprese a zároveň i kolektivního jakéhosi ponížení, protože to není příjemný, když vám se daří špatně a navenek říkáte, jak je všechno perfektní, pak se to všechno zhroutí a teď oni přijedou, ty, kterým jste to říkali, a najednou vidějí, že to byla všechna naprostá blamáž. Tak vy, i když jako říkáte, my jsme samozřejmě jsme rádi, že jsme se osvobodili a demokracie tak dále, ale jste taky Rusové a najednou se na vás ten svět dívá s takovým jako mentorským, to my taky umíme, my v Evropě, takovým tím mentorským pohledem, jako my vás, nic si z toho nedělejte, jako jste chudáci, to nevadí, my vás naučíme žít tak, jak my si myslíme, že je to nejlepší. Jo, a tohle trošku jsme tam dělali a samozřejmě jim to časem začalo líst na nervy. Oni s tím plynuli určitý peníze, no tak ty byly dobrý, ale jako jste součástí národa, který má 140 milionů a tady prostě nějaký prťavci z Evropy, ty Američani jako to ještě oni jako brali, ale tyhle ty tady, no tak to vůbec nebyl dobrý, nebyl to dobrý postup, jo. A já k tím, jako odpovídám tu otázku s tou historií, tohle prostě postihlo Rusko jako opravdu jako kolektiv. Pak se z toho začali vymaňovat jako hodně bohatý a hodně chudý, těch uprostřed bylo strašně maličko. A co vám zbývá, když jste máte takovýhle komplex, z toho se vyvine komplex, vy máte takhle strašný komplex, kolektivní, a co vám zbývá, čím si ho jako léčit, že jo? Tak k čemu se obracíte? Dopředu nic, tam jako nic moc nevidíte, ale vzadu máte velkou vlasteneckou, kterou jste vyhráli bez pomoci všech, jedině my, sami, navzdory všem. Pak máte Gagarina, který teda vylít a přežil to úplně náhodou. A pak máte lidi, který nechcete oslavovat, protože ty buď utekli na západ, anebo byli zavřený za to, za Sacharov a podobně, že jo, ty, který jako jsou modly pro nás. A pak máte ještě teda nějaký velký spisovatele, tak jako budiš, ale jinak tam máte spoustu naopak událostí, které jsou tragické pro vás, pro váš národ. Tak to s tím se nebudete pyšnit, že jste si vyvraždili všechnu inteligenci, že jste prostě prožili takhle krvavý minulý století. Takže já si myslím, že to plyne z toho, že vy pak lapáte to, co je k dispozici. No, Gagarin a Stalin, no. Pojďme k subtilnějším záležitostem. Každá válka je vlastně i válkou slov. Jak se slova volená ukrajinskou a ruskou stranou pro ty samé události stávají propagandou a tudíž zbraní? No, nutno přiznat, že já jen řeknu, tyhle ty fotky jsou z Buči. Jo? To fotil Gabo Kuchta, to jsou fotky z Buči den poté, co Rusové z Buči odešli, protože Gabo byl na maďarských volbách a tam se šíleně nudil. A když teda došlo k tomu, že se zjistilo, co se dělo v Buči, tak se okamžitě sebral s kolegou Moláčkem a odjeli do Buči. Tak jenom jste viděli, co na nich je. Ale k té propagandě. Obě strany, a to jak ruská, tak ukrajinská, jedou ve válečné propagandě a na obranu Ukrajinců musím říct, že musí. To znamená, že u Ukrajinců, ale bych řekla, že se zatím s tím vyrovnávají poměrně čestně z mého pohledu jako novináře a že se snaží to, co nechtějí říkat, neříct. Rusové k tomu navíc přidávají, jakože oni řeknou všechno, ale jsou to strašné lži. My jsme teď v hrozně těžké situaci jako novináři, protože my nemůžeme skoro nic ověřit. Řada médií, jako třeba BBC, Guardian, někdy to děláme i my, to vám přijde vám zpráva, dneska ráno jsme to řešili.
přišla zpráva, že v Doněcku, což je teda okupovaná část Ukrajiny, spadla raketa, spadla na tržiště a zabila matku s dítětem. Dali to ruská média, tam my prostě nemáme absolutně žádnou šanci to ověřit, ale najednou se to začalo objevovat i na poměrně solidních serverech, jako je Medúza, dalo to BBC a hned BBC k tomu napadlo. Za současné situace nejsme schopni ověřit tu informaci. Vy musíte po každý prostě vážit, jestli to dát nebo ne, protože to něco vyvolává, ale Rusové začali tvrdit, že to střílejí Ukrajinci a Ukrajinci začali tvrdit, že si to sami střílejí Rusové, aby hodili tu špínu na Ukrajince. Jo. Tak tady v tomhle případě, ač jako samozřejmě fandím Ukrajincům a v mnohem jim věřím, tady opravdu nevím. Opravdu nevím, protože v době od roku 2014 až tady do toho 24. února, já jsem několikrát byla na té východní v té východní části Ukrajiny a několikrát se nám povedlo jako dostat se i za tu frontovou linii, takže jsme byli v Luhansku několikrát a stoprocentně jak ruská strana, tady jak separatisté, tak ukrajinská strana na sebe stříleli a stoprocentně obě strany se občas strefily do nějakého civilního objektu a zabili nějaké civilisty. Jak je to teď? Vám nikdo neřekne. Já mohu pouze říct, že Rusové určitě na Ukrajinu střílejí a že tam zabili spousty civilistů. A potvrdí to desítky, stovky zahraničních novinářů, kteří na té Ukrajině mají docela slušné podmínky pro svoji práci. Máme akreditace od ukrajinského ministerstva obrany, dostali jsme je rychle a na ty akreditace nás poměrně pouštěli tam, kam jsme chtěli. Měsíc jsem jezdila po Ukrajině a vždycky se to dalo nějak jako vyřídit. Nechají vás ověřit řadu věcí, můžete řadu věcí vidět na vlastní oči. Můžete vidět, jak letí raketa z Krymu na Oděsu. To prostě i laik jako já pochopí. Naproti tomu, na té ruské straně není nikdo, kromě ruských novinářů a nějaký Číňan tam pobíhá, toho tam občas vidím. A pak tam je jako místní zpravodaj BBC, který ale prakticky nemůže pracovat. Stejně jako si myslím, že má dost potíže kolega zpravodaj České televize. Takže můžeme si říct, že jako vlastně obě ty strany jsou na tom stejně. S tím rozdílem, že tu ukrajinskou my kontrolujeme a máme velké možnosti kontrolovat, ona nám to dovoluje. A ta ruská je absolutně nekontrolovatelná a proto já vlastně nemůžu věřit vůbec ničemu, co vypustí. Jo, to je bohužel, tak to teď je. A i když Rusové třeba někdy náhodou řeknou pravdu, tak já to nemám žádnou možnost ověřit. Takže ta propaganda z jejich strany vypadá a asi i je mnohem rozbujelejší, protože Ukrajinci si to nemůžou dovolit. Tam, když by jako hodně lhali, tak my na to přijdeme za chvilku. Když ještě zůstaneme na východě Ukrajiny, jak ruská propaganda ovlivnila smýšlení obyvatel tam právě na tom východě? Mě by zajímalo, jestli se nějak proměnilo po anexi Krymu v roce 2014, nebo jestli se prostě jenom posílily postoje, které tam byly už předtím. Já myslím, posílili. Totiž to je strašně zvláštní území, ten Donbas. Já bych, jako bych byla cynik, tak bych řekla, že vlastně by bylo pro Ukrajince nejlepší ho těm Rusům včas dát. Jo. Protože ono není moc o co stát moc. Jako z hlediska průmyslu, ano, jako ten těžký průmysl a tak dále. S výjimkou Mariupolu samozřejmě. Já teď mluvím o Doněcku a Luhansku, jo, o těch kouscích, které Rusko, nebo separatisté, potažmo Rusko, zabrali právě v tom roce 2014. To jsou už jako pominu, je to blbý říct o nějakým kraji, že je ošklivý, ale tenhle fakt ošklivý je. Jako to opravdu jako se s tím ani nějak nedá nějak jako sympatizovat s tou krajinou. Jo? Je to hrozně poničené těžbou uhlí a tím těžkým průmyslem, který už teď upadal v poslední době, protože to byly prostě sovětské továrny se zastaralou technologií. I když tam někteří ty oligarchové ještě něco jako drobně dělali, Luhansk, to byla apokalypsa, to vypadalo jako, že jste vylítli na nějakou jinou planetu, kde už předtím před vámi někdo byl a pěkně to tam srovnal se zemí. A ti lidé tam, to taky, jako prostě, já je fakt nechci urážet, já jsem měla to štěstí, že jsem se narodila v Českém Brodě, ale oni se narodili chudáci v Luhansku, tak jako kdo ví, co by s náma bylo, kdyby jsme se narodili v Luhansku, ale ti lidé byli přece jenom něčím typičtí a odlišovali se od toho zbytku Ukrajiny. A to především tím, že prakticky nikdo z nich neměl zahraniční pas.
Oni nikdy nikam necestovali. Cestovali někdy do Ruska za prací, ale jinak prostě necestovali. Dívali se, byli ruskojazyční. V této části východní Ukrajiny, nebo ale i v Charkově, se mluví takzvaným suržikem, což je takový jakoby trochu paskvil, ale mě sympatický, protože mu rozumím. Je to směsice ukrajinštiny, ruštiny, ale jsou tam i některé jiné jazykové jako dimenze, protože když tato východní část především po velkém hladomoru na Ukrajině se osídlovala, tak samozřejmě sovětská moc, Stalin, velmi chytře tam nepustil Ukrajince, aby se tam vytvořili homogenní, potenciálně neposlušnou nějakou masu. Ale svezl tam z různých koutů Sovětského svazu různé lidi. Když je svezete takhle dohromady, lidi, kteří se neznají, společný jazyk je ruština, to znamená, že to rusifikujete úplně přirozeně. Navíc, když se moc neznáte, tak nemůžete rebelovat, protože se ještě nevěříte. To chvíli trvá, než jako se dohodnete na nějakém povstání. Takže to bylo jako fakt geniálně vymyšlené a vznikla tam takováhle zvláštní společnost, která, když tam přijedete, tak první, co ucítíte, že to jako nemá velkou historii, že tam třeba lidi na hřbitovech nemají, jo, na Kavkaze jste zvyklí, že vás vemou na hřbitovech, na hřbitov a tam prostě po generace a každý ví, jak se jmenovala, co ty praprababi. A tady najednou, jako kdyby se začalo žít třeba v roce 38, jo, nebo prostě cítíte, že ta vykořeněnost. Aleksejevičová, nositelka Nobelovy ceny za literaturu, o tom krásně píše ve svých knihách, to je to homo sovieticus. Jo? Tito lidé, kteří trpěli, a to pro ně bylo hrozně typické, obrovskou nostalgií po Sovětském svazu. Protože to byla jejich vlast. Jejich vlast není Ukrajina, ale ani to Rusko moc ne. Ani ten Kyrgyzstán, odkud pocházejí třeba jejich předci. Ale ten Sovětský svaz. A mě tam tehdy jedna paní, my jsme tam přijeli a oni jsou strašně srdeční, ti lidé, jo. Zvláště teda musím se přiznat, že oni mají rádi pana prezidenta Zemana a když jsem řekla, že jsem z České republiky, tak oni na mě byli hrozně hodní, tak já jsem jako zapřela jsem v sobě všechno a byla jsem, jako jsem říkala, že jo, že prostě že to je náš prezident a že to tak je v pořádku. A oni na mě byli hrozně hodní a srdeční a říkala mi tam jedna paní, víte, my bychom chtěli zase, já jsem se jich ptala, co chtějí, protože ten život je tam teď příšerný, na ně taky stříleli, opravdu na ně stříleli, oni nežili nijak krásně těch 8 let. A oni říkali, my bychom chtěli, aby to bylo jako tehdy dřív, když jsme chodili do práce a oni nám pak dali vždycky puťovku, to je jako poukaz na dovolenou. A i nás posadili do autobusu a odvezli nás k Azovskému moři. A za 14 dní nás zase přivezli domů. To byly tak krásný časy, tak krásný dovolený. A teď nemáme nic. Jo? Takže oni toužili po tom životě, kde za ně jako někdo rozhoduje, kde jim někdo určí, kam pojedou na dovolenou a kde se na nich nechce žádná velká jako iniciativa. A to, co si Ukrajina zvolila po roce 2014, to prostě vůbec nekonvenovalo s tou situací, která tam byla. A to Ukrajina podcenila a vidím v tom jako velkou chybu ze strany Kyjeva. Když jsme se dotkli toho východu, tak mě by ještě zajímalo Podněstří. Vy jste tam nedávno byla. Jaká je tam teď situace? Protože ono se o něm mluví vlastně jako o další oblasti, kterou by Rusko chtělo výhledově anektovat. Je to reálné? Já myslím, že tuto chvíli to reálné není. Řekla bych, že v plánech to bylo. Že v plánech byl ten pruh, který vede od Mariupolu přes Melitopol, mimochodem kousek od Melitopolu je česká vesnice, Čechohrad, kam já se snažím teď dovolat, už podokupovaná, tam je spousta Čechů. Jo. Ale pozor, jako Češi jsou dost proruští tady v těch oblastech, takže jako nemysleme si, že to jsou nějaký Janošíci a že tam budou jako že tam budou nějaký partizánský hnutí, to bych nečekala. Ale protáhnout se to mělo, samozřejmě měl se dobít Cherson, který je teď pod okupací a teď je tedy ústřední město Mykolajev, měla být dobyta Oděsa a pak už je otevřená cesta jednak na Podněstří a jednak i z té druhé strany do Moldavska, kde je takzvaná Gagauzie, to taky velmi problematická oblast, srovnatelná s Podněstřím ve smyslu těch proruských nálad. Jediná odlišnost je, že v Podněstří je pár vojáků, jak ruských, tak tedy těch povstaleckých, nebo jak jich je nazvat, ale je jich málo a nejsou zrovna v nejbojovější náladě.
A v Gagauzii teda stále ještě Rusové nejsou. Ale v tuto chvíli si myslím, že nemají šanci Rusové se tam nějakým způsobem dostat. Velký problém by nastal, kdyby dobyli Oděsu. Doufejme, že na to nemají síly, jak nám tvrdí vojenští analytici. Já jsem v Oděse byla přes týden a myslím si, že zatím Oděsa dokáže vzdorovat. Ale v tom Podněstří, ano, jsou tam proruské nálady, ale nejsou tam žádné bojovné nálady. Ti lidé taky vidí, co se děje na Ukrajině a oni si docela dobře tam žijí ze svých pololegálních kšeftů. To je taková jako vlastně temná díra. Jako, jo. Oni velmi spolupracovali s Ukrajinci, protože z Oděsy, že jo, si vozili různé zboží. Bezcelně si to tam k cigarety a alkohol, myslím, že končil možná až někde i dál v Evropě potom. Bylo to prostě území, kde se dali vydělat velké peníze, neplatili tam žádné zákony, kromě těch, který si ty lidi sami vymysleli. A zároveň řada z těch lidí má několik pasů. Oni mají ten podněsterský, ten je úplně k ničemu. Pak mají třeba rumunský nebo moldavský. Na ten rumunský vůbec jako se můžou cestovat. Takže je to taková jako falešná hra. Takže my jsme zrovna v tom Podněstří sice narazili na lidi, kteří nám říkali, že jako Rusko je úplně výborné a tak, ale když jsme jako šli hloub do toho jako jestli teda by nevyrazili jim naproti těm ruským vojskům, tak to nikdo moc nechtěl. A to vylučovali. A říkali, my se do té války, to není naše válka, do téhle války. My tady máme svůj separatismus pěkně už jako hotovej a jako do tohohle my se míchat nebudeme. A ty Gagauzové, ty jako si myslím, že tam, kdyby se objevil ruský tank, tak že by mu mávali. Tam ještě si vlastně žádnou válku neprožili, na rozdíl od Podněstří, a jsou v takovém zvláštním rozpoložení, že se mají pocit, že by se v Rusku měli lépe. Ono Moldavsko není jako, co se týče životní úrovně, samozřejmě nic moc a vidina, že budu součástí jedné z nejchudších zemí v Evropě, samozřejmě není to nic přitažlivého. Jo? Pokud se nám nepodaří z Moldavska udělat zemi přitažlivou ekonomicky pro tyto buňky separatistické, tak tam ten separatismus vždycky bude jako dřímat. My jsme tady mockrát narazili vlastně při těch minulých ukrajinských sondách na to, že mentalita lidí na západě Ukrajiny je do velké míry vlastně blízká evropské mentalitě, pokud se o tom takhle obecně dá mluvit. Ono je asi zřejmé, čím vlastně střední a západní Evropa pro lidi ze západu Ukrajiny je atraktivní. Je to vyšší životní standard, je to bezpečí dané členstvím mnoha zemí Evropy v NATO, je to vlastně stabilita daná členstvím zase v Evropské unii a podobně, ale když tohle člověk všechno zvažuje, tak čím je pro ty obyvatele východu Ukrajiny atraktivní Rusko? Je to opravdu jenom ta nostalgie po Sovětském svazu, o kterém jste mluvila? Ale taky i vyšší životní úrovní samozřejmě, protože opravdu ten východ Ukrajiny v poslední době, tam jediné, co se jako povedlo, je postavit několik dobrých silnic a letiště a to bylo kvůli fotbalovému mistrovství, jako si vzpomínáte. Jo. A přece jenom zase za prezidenta Janukoviče, to byl ten prezident, co ho svrhli v roce 2014, tak on byl takový trošku bandita právě tady z toho Donbasu, takže on tam valil trošku víc peněz než do jiných regionů, ale v zásadě to prostě nebyl takový jako moc, nebyla tam perspektiva. Jo? Lidi, ač i když jsou z Donbasu, tak potřebují přeci a ohlížejí se stále do minulosti, tak potřebujete nějakou perspektivu. Takže ty mladí lidi se snažili z toho Donbasu odcházet a přece jenom pro ně bylo jednodušší jít studovat do Moskvy nebo do Petrohradu, kde neříkám, že jsou to nejkvalitnější školy na světě, ale určitě je to lepší než Donbaska, než luhanská medicína. V Luhansku byla jako medicína, se tam studovala vysoká škola a my, když jsme tam tehdy přijeli, tak jsme potkali na nádraží v Luhansku skupinu Černochů a říkali jsme si, utíkali před válkou, to byl rok 2014 na podzim a jsme se říkali s Ivou Zímovou, ježiši, co tady dělají ti Afričané jako teď, jako a tady, a to byli studenti medicíny, kteří tam za peníze studovali školu, která teda opravdu jako nechtěla bych se dostat pod kudlu doktorovi, který vystudoval luhanskou medicínu, jo, ale prostě oni za to platili a měli v
Evropě vystudovanou medicínu a pak se vrátili do Afriky a byla to zřejmě lukrativní praxi si tam otevřeli. Tak takhle fungoval ten východ a samozřejmě mluví se tam rusky, oni neumějí nějak moc jiné jazyky, ani německy, ani prostě anglicky moc. Takže mladí lidé odešli, ty starší tam zůstali a vzlíželi k tomu Rusku. A ještě bych to jako doplnila tu vaši otázku v tom, čím byla nepřitažlivá Evropa pro ty lidi. Jo. Oni pod tou masáží té ruské televize mají o Evropské unii ještě mnohem horší představy, než se někteří odpůrci Evropské unie naši tady domácí nám snaží jako vykreslit. Jo. Protože já, když jsem tam tehdy byla, tak jsem tam dělala reportáž o Luhanské filharmonii. Tam prostě bouchali v té obci z Častě, to je kousek od Luhanska, bomby a bombardovalo se a zároveň bylo představení Luhanské filharmonie. A bylo to hrozně impozantní, protože do té hudby jako bouchaly ty bomby a já jsem z toho byla taková celá jako rozněžnělá a pak jsme šli s těmi muzikanty na pivo, on tam nešla elektřina, ale oni tam měli někde nějaký generátor a na to si jako na pípu tam měli a tam jako jsme pili pivo. Já jsem si říkala, tak tohle bude ta intelektuální elita, ty umělci, s těma si popovídám. A chvíli jsme si povídali, já jsem se jich ptala, proč jako tak strašně touží se stát součástí toho Ruska, proč jako jim vadí, že ten Kyjev se rozhodl pro tu evropskou cestu a oni mi říkali, myslím, že to byl hobojista a říkal, víš, ale my jsme jezdili na zájezdy do Německa dřív, jako hudebníci a opravdu tam vám vládnou homosexuálové a Židi. Já jsem říkala, počkej, jak jsi na to přišel? A on říkal, no, my jsme tam byli a v Německu vždycky jsme tam viděli na ulicích mnoho mužů oblečených jako ženy. Já jsem říkala, no to není ale možný, když já tam žiju a v Německu jsem byla mnohokrát a jako nikdy jsem neviděla jako mnoho mužů oblečených jako ženy, jako namalované to. Ne, ty to nevíš, tak to je, my jsme je viděli. Takže oni žijou v přesvědčení, že nám vládne tady židovsko-homosexuální lobby, a že Evropa je zvrácená dekadentní společnost, která bude odebírat heterosexuálním párům děti a předávat je homosexuálům, protože ty mají nadvládu nad náma. On to zní jako tragikomicky, ale oni si to fakt myslej. Opravdu. A to je i ten, to je také nejen ta přitažlivost Ruska, ale vzhlížení k Rusku jako k nějaké tradiční, mravně, jaksi velmi elitní společnosti, která zachraňuje poslední zbytky mravnosti ve světě, protože zbytek se propadá do nějakého prostě Říma ve svém vrcholném nemravném stádiu. No. To zní strašně depresivně, když se to vlastně nejen týká jakoby těch širokých vrstev ruského obyvatelstva, které necestují, nemají třeba pas, ale v podstatě i lidí, kteří se dostali do západní Evropy a odvezli si z toho jenom tuhle představu, ale přesto jako existují Rusové, kteří se třeba dokázali i velmi tvrdě vymezit proti válce na Ukrajině. Já bych připomněla toho ruského diplomata Borise Bondareva, který vlastně působil při misi OSN v Ženevě a on prohlásil, že se nikdy nestyděl tolik za svoji zemi jako 24. února 2022. Na protest teda samozřejmě rezignoval, zůstal ve Švýcarsku, pokud se nepletu, ale mě by zajímalo, jestli ten jeho krok jednak, jestli byl úplně ojedinělý v takto jakoby elitních vrstvách a jednak, jestli měl nějaký ohlas v Rusku, anebo jestli prostě ta cenzura už funguje tak, že o tom třeba většina Rusů ani neví. Většina Rusů o tom neví, ale zase, víte co, ono to není tak, že pokud chcete si ty informace získat, že to v Rusku nedokážete. Není to skutečně, je tam řada věcí omezeno, řada médií byla zakázána, Echo Moskvy, Došť, mimochodem ty jsou tady část redakcí v Praze. I je můžete dneska poslouchat a dívat se na ně, pokud jste v Rusku. Ale musíte vyvinout nějakou minimální snahu. Jo? A pokud prostě chcete jenom přijít domů a zmáčknout knoflík, což ostatně dělá ale i většina českého obyvatelstva, no tak vám tam začne hrát ta ruská státní televize. Mimochodem u těch diplomatů já jsem o tom taky přemýšlela a říkala jsem si, no je to obdivuhodné, ale na druhou stranu vlastně nechápu, že těch diplomatů nebylo víc, protože na rozdíl od těch ruských občanů, kteří si zmáčknou ten knoflík a vidí tu ruskou televizi, tak ten člověk žije v našem prostředí a 100% ví, o co jde.
a stoprocentně ví, co se děje. A pokud to dokáže zkousnout, jako ti jiní, tak to je úplně jiná situace než toho obyvatele tamhle nějaké obce na Sibiři. Jako jo, ten, který ho ani nemůžu vinit z toho, že si nemění VPNku a nebrouzdá na internetu a nesnaží se sehnat alternativní informace. Ale pár případů bylo. Jeden takový velmi zajímavý případ je, myslím, že viceprezident Gazprombanky, který nejen utekl na Ukrajinu, ale teď jsem o něm viděla i takovou, jako natočil sám sebe, jak se učí střílet a vstupuje do nějakého, do oddílu svobodu Rusku, což má být oddíl, ve kterém jsou Rusové, kteří něco jako vlastně boj za svobodné Rusko v řadách tedy ukrajinské armády. Ale jako moc se nemluví o tom, kolik těch Rusů tam bojuje, tak nevím, jestli prostě jsou 2 nebo 50, jo, nebo 500, to fakt nevím. A tak je to silný symbol, už to bylo nazdíleno ve skupině My a Ukrajina a ve všech možných dalších. Vy jste vlastně připravila teď nedávno pro Deník N rozhovor s přední ruskou ekonomkou Natálí Zubarevičovou a ona vlastně mluvila o situaci v Rusku až jakoby překvapivě otevřeně. A tam samozřejmě člověka, když to čte, tak napadne, jestli to nemůže být signál, že se přece jenom jakoby něco posouvá, něco mění k lepšímu, když alespoň teda příslušníci elit už jako neváhají docela jasně pojmenovat realitu, protože vlastně některá ta její slova byla jako i docela sebekritická směrem k Rusku, k ruské společnosti, když třeba, já nevím, srovnávala vztah k životnímu prostředí v Rusku a třeba v Evropě, tak není to přece jenom signál, že se to sune nějakým směrem, který by vlastně mohl být i pro Rusko dobrý? No, mě taky překvapila ta její otevřenost. Byla jsem tomu ráda. Je pravda, že některé věci, které jsme tam ještě probírali, jsme nakonec na její žádost do toho rozhovoru nedali, ale myslím, že to takhle stačilo. Ona to tam vlastně jakoby říká. Jo? Já si myslím, že řada lidí typu Zubarevičové a dalších, kteří pracují v té vědecké sféře, buď ekonomové nebo různí analytici a tak dále, to jsou lidé, kteří vědí a pravděpodobně si myslí i to samé, co Zubarevičová. Oni prostě vědí, že toto byl krok pro Rusko vlastně v nějaké dlouhodobější perspektivě krajně nevýhodný a může vést k nějaké i z hlediska Ruska velké tragédii toho státu jako takového. Oni si to uvědomují, ale nenacházejí. Ti, co jsou v emigraci, to je jiná kategorie, ty vám řeknou cokoliv. To jako, já už ani, já se jim nějak jako neposmívám, nemám jim to za zlé, ale když mě v redakci říkají, udělej rozhovor s tímhle a s panem Kasparovem, a tak mě se moc nechce, protože jednak vím, co budou říkat a vím, že jsou v bezpečí. Že jsou v bezpečí, oni to prostě říkat mohou, to můžu říct i já. Ale mě právě zajímají ti lidé, kteří zůstali tam. A ona to tam trošku vlastně vysvětluje, když říká, ano, i ty lidé tady, kteří i vědí, že věci se mají jinak, než slyší z té televize, než to zní z Kremlu, tak zároveň vědí, že nic nezmohou. Jo? Celá historie ruských protestů je historií toho, jak vlastně to veřejné mínění, jak ta občanská, neexistující občanská společnost, jejíž zárodky se začaly objevovat v 90. letech, jak malý má vliv na chod dějin. A oni si to ti Rusové jakoby uvědomují. Oni mnohem více se cítí být součástí celku, s kterým se nějakým způsobem pohybují, než my. My jsme prostě vysoce individualistická společnost a žijeme si své životy a bojujeme za to, aby náš individuální život byl takový, jaký chceme. Ale oni daleko více než my se cítí být součástí nějaké prostě krabice, která s nimi pohybuje. A cítí, že jejich vliv na směr toho pohybu je prostě malý. Já vím, že je to začarovaný kruh, že dokud to takto budou vnímat, tak to tak bude. Ale zároveň je to pravda, zároveň to tak je a ona to tam také, jako jinými slovy, to tam také zmiňuje. Vy jste mluvila o tom, jak vlastně Rusové a Ukrajinci zacházejí se zveřejňováním informací o tom, že na Ukrajině
přece jenom jaksi nedochází vysloveně k šíření, k programovému šíření zkreslujících informací, protože by na to novináři dříve či později přišli, že samozřejmě některé věci se neříkají, asi se nezveřejňují počty padlých a asi to samozřejmě má svůj důvod, protože společnost, která se brání, tak logicky samozřejmě se tomuhle vyhýbá. Ale mě by zajímala jedna věc. V českém prostředí vlastně došlo na samém začátku války k vypnutí těch dezinformačních prokremelských webů. Jaká je v tomhle ohledu situace na Ukrajině? Brání se třeba Ukrajina před ruskou informační válkou nějakými podobnými kroky? Ano, a to už před 24. únorem. Tam já mám, jako, jak samozřejmě teď tak jako trošku v tom hokejovém utkání, když to přirovnám, fandíme všichni té Ukrajině, tak tady to dlouhodobě, já tu politiku informační s tím, že Ukrajina výrazně omezila právě ruskojazyčné sdělovací prostředky, tak ji úplně nerozumím. Totiž na Ukrajině je ta jazyková situace hrozně komplikovaná. Tam není jen ten Donbas, kde teda se mluví rusky, ale je tam i jihozápadní Ukrajina, kde žije řada minorit, včetně Rusínů a Maďarů, kteří od pana Orbána dostávají maďarské pasy, aby měl ty hlasy správné, které potřebuje. A ti také mluví rusky mezi sebou, nikoliv ukrajinsky. A chodili do maďarských škol a mezi sebou mluvili rusky. Takže Ukrajina pocítila najednou na mnoha frontách velký problém, že potřebuje mít jeden hlavní jazyk, ukrajinštinu, a z ostatních jazyků učinila, ruštinu dala na stejnou úroveň jako maďarštinu a tak dále. A myslím si ale, že to je jedna věc. A ta druhá věc se týká těch sdělovacích prostředků, že pokud chcete ovlivňovat lidi, kteří jejich přirozenou rodnou řečí je ruština, tak naopak musíte posílit ruskojazyčné sdělovací prostředky. Jasně, Ukrajinci zakázali ruskou televizi, dělali podobné prostě věci, co my, a když přijedu na Ukrajinu, tak Yandex, což je ruský Google, který já teda používám, protože vyhledávám v ruském prostředí, okamžitě vám přestane fungovat, takže nic nevyhledáte. Nepodíváte se na ruskou televizi, no to ostatně už na Telegramech máte blokovanou řadu těch ruských propagandistických kanálů. To ještě jako bych pochopila, ale nepřišla žádná náhrada. Naopak, řada sdělovacích prostředků tu ruštinu, pořád je tam ještě hodně ruskojazyčných sdělovacích prostředků, ale řada z nich tu ruštinu prostě ubírala. A já třeba mám známé ve Slavutiči, to je takové hodně ruskojazyčné město, které je, tam bydlí lidé, kteří pracují na černobylské elektrárně. To znamená z velké části také jako svezení inženýři z celého Sovětského svazu, rusové, ruskojazyční. A když jsem tam přijela po zákazu, se řeklo, vůbec prostě nebude fungovat ruská televize na celé Ukrajině, tak jsem tam přijela v první rodině inženýra puštěná ruská televize. No, vždycky to prostě dokážete. Jo? Takže ty lidé, kteří se chtěli dívat na ruskou televizi, se dívali na ruskou televizi i proto, že neměli žádnou jako moc možnost jinou, protože se ty ruskojazyčné kanály na Ukrajině jako by zastavily. Jo? Nebo to si myslím, že Kyjev opravdu podcenil, že měl si vzít příklad z Rusů, a nikoliv novinářů, ale není to úkol novinářů, ale je to úkol státu, také jak si nelží, ale prostě nějakým způsobem ovlivňovat to veřejné mínění. Nesmí mu lhát, ale jako nechat ho napospat s nepříteli, který vás za 8 let pak napadne a ta propaganda v tom hraje ústřední roli, no to je jako dost neprozíravé. Takže pokud je o bílou propagandu, tak Ukrajina zaspala, se dá říct. Myslím, že výrazně. Když jste mluvila o té televizi, tak mě by zajímalo, jak může Ukrajině pomoci popkultura. Ono se hodně psalo třeba o té raperce, která se jmenuje Aliona Aliona, která samozřejmě také se teď velmi angažuje, ale co třeba jako taková ta standardní televizní tvorba, česká televize uvádí ten ukrajinský seriál Máma, vlastně tedy o té snaze té matky zachránit syna, který upadl do ruského zajetí. Je tohle to cesta, jak vlastně učinit třeba válku na Ukrajině srozumitelnější lidem ve střední, v západní Evropě? Jo, já myslím, že jo. Já myslím, že i Eurovize, kde vyhrála ta ukrajinská skupina, že to taky sehrálo určitou roli. Na té mámě je to krásně vidět. My jsme na to koukali se synem, který je 15, teďka byl čtvrtý díl, skončilo to. Jasně, je to
jiný způsob seriálu, než my jsme zvyklí. Není to Ordinace v růžové zahradě, je to prostě jako těžkopádnější, takové divadelnější, ale to je ten, je to prostě východnější trošku styl. Ale myslím si, že jo, jako bylo to, vím, že spousta lidí na to koukala, možná i s výhradami, ale zajímalo je to. Jo? Takže já si myslím, že ano, že cestou, jak takové té mimo politické memorování právě tohle smysl má. Mm-hmm. A ta Eurovize, myslím si, že výrazně, jako ač já třeba nejsem fanouškem zrovna téhle soutěže, tak v tom politickém kontextu vlastně jsem si říkala, je to fajn. Ještě teď tedy Ukrajinci už tvrdí, že už připravují tady to další kolo, že bude na Ukrajině, tak je to takové jako symbolické. Mm-hmm. Prostě my patříme, my to vyhrajeme, patříme do Evropy a nezapomínáme. A i ty umělci se výrazně prostě hlásí k tomu ukrajinství, tak to si myslím, že patří k tomu obrazu toho státu a k tomu občanskému postoji. I umělci jsou občané, tak každý dělá, co může. Jasně. Jaká je dynamika války na Ukrajině z pohledu válečné zpravodajky? Protože často se cituje takovéto mínění vojenských analytiků, že je snazší bránit svoji zemi, než útočit na cizí zemi. Platí tohleto i bezmála 4 měsíce po začátku ruské agrese? No, je to snažší technicky určitě, už jenom z různých technických důvodů. Grozny, město, kde žilo 600 tisíc lidí a celé Čečensko mělo necelý milion obyvatel, tak ruská armáda dobývala Grozny 4,5 měsíce. Jo, to a ani ty Čečenci neměli zdaleka, ale jako zdaleka takovou výzbroj a neměli armádu vlastně, jako mají teď Ukrajinci. Takže bránit město opravdu lze dost dlouho. I ta morálka těch lidí, kteří se brání a vědí, že mají někde manželky, že mají někde děti a že i jejich osudy závisí na tom, že tedy ten chlap na té frontě opravdu jako jde i na to riziko jako nejvyšší, že prostě umřete. Tak to je samozřejmě na straně toho obránce vždycky vyšší. Na druhou stranu nic neplatí absolutně. Ve chvíli, kdy je ta převaha mnohonásobná a už ta válka trvá přes 100 dní a vy nemáte neomezený počet mužů, aby, totiž to třeba je strašně důležité, vojáci na frontě fakt potřebují odpočinout. Nejen fyzicky, ale psychicky. Nutně potřebujete vystřídat po nějaké době. A pokud vy máte byť elitní jednotky, ale nemáte stejně kvalitní jednotky, které tam na chvíli šoupnete, aby si tyhle odpočinuli a jako vy jste je vyznamenali a řekli jim, že to dělají bezvadně a oni se podívali na děcka, tak prostě oni se jako vyčerpají. A v tomhle stavu je teď Ukrajina, že po těch 100 dnech opravdu řada těch jednotek je strašně, strašně vyčerpaná. Navíc mají v posledním týdnu až 2 vyšší ztráty, to máme potvrzeno vlastně i od pana prezidenta Zelenského. Když vidíte, že se vám nedaří, že vám umírají kamarádi a vy ustupujete, tak to ten morál jako prostě fakt jde dolů. A ta převaha Rusů je mnohonásobná. Oni říkají, že v té dělostřelbě, v těch dělostřeleckých jaksi jednotkách Rusové mají mnohonásobnou převahu. A tam je teďka takový moment, kdyby Ukrajinci, protože teď to vypadá třeba kolem Severodoněcka, ale i na jich od Izumu a nakonec i směrem dolů tam na Záporožské oblasti, tak ta fronta vypadá tak, že prostě máte 2 linie a tam jsou ty dělostřelecké baterie a mají obě zhruba stejný dostřel. Ukrajinci vystřelí jedno, Rusové třeba 50krát a takhle to je. Ale Ukrajinci by nutně potřebovali dělat s jaksi delším dostřelem, aby se sami mohli stáhnout do bezpečí a mohli jaksi odpudit toho protivníka. A oba mají zhruba dostřel teď 40 kilometrů, potřebují prostě aspoň 20 kilometrů víc. No, tak je to bohužel ty dodávky těch zbraní, nebo já bych to ani nechtěla jako hodnotit jako novinář, ale prostě ty dodávky těch zbraní jsou pomalejší než vývoj na frontě.
A na tomhle může ta východní fronta se teď docela výrazně posunout. Oni samozřejmě padají na váhu ještě jako další faktory, nejen situace na frontě, ale útoky na civilní obyvatelstvo, znásilňování žen, deportace ukrajinských dětí do Ruska, filtrační tábory a vlastně tohleto všechno. Jaký tohle může mít dlouhodobý efekt? Je pravděpodobnější, že to spíš jakoby posílí odvahu Ukrajinců se jako zatnout ještě víc a více bránit, anebo že už je to v podstatě natolik vyčerpá, že to tu vůli k obraně nakonec zlomí? No, jak koho? Ono právě je docela rozdíl, jestli žijete na západě Ukrajiny a toto rozhodně posiluje váš vztek. Ale ono se vás to, ano, i když jste ve Lvově, může se do vás strefit raketa. My jsme přijeli do Lvova, šli jsme tam večer na pivo, ráno jsme se zbudili a kousek od nás přilítla raketa a zabila 8 lidí. Jo? Tak to prostě, to je opravdu jako nevyzpytatelné. Ale pořád je to nebezpečí toho, že se dostanete pod masivní ostřelování, že vás unesou, že se dostanete do zajetí, unesou vás do Ruska, že prostě se stane to, co v Buči, to je tady na tom západě malé. A ty zprávy tady v těch oblastech západních vyvolávají velký vztek a odhodlání jako jít do toho dál, jako tu válku za žádnou cenu se nevzdat. A prostě ani píť země prostě nepustit. Jiná věc trochu je, když jste obyvatel toho Severodoněcka. Jo. V Mariupolu třeba bylo vidět, že část těch obyvatel jsou opravdu jako hrdí. A mimochodem to jsou velká část obyvatel Mariupolu jsou Rusové, etničtí Rusové. Ani ukrajinsky neumějí. A přesto chtěli zcela jednoznačně být součástí Ukrajiny a považovali Rusy, své tedy jaksi krajany, za okupační vojska. Ale pak tam taky byla část obyvatel, která, tak část proruská, ale část ta, která, o kterých jste mluvila vy, lidí, kteří jako si říkají, no tak to jako to mi za to nestojí, jako mám děti tady a aby nás někam odvlekli a tohle, no tak jako počkáme, jak se to vyvine, no tak budeme v tom Rusku nějak, no tak ono se to nějak jako jo. Takže a těch lidí samozřejmě přibývá s tím, jak ta fronta postupuje, protože to já bych řekla, že to takové lidské, jo. Já vůbec nevím, jak já bych se jako zachovala, určitě především myslíte na to, abyste zachránili svý děti až pak na to, aby to mají ty matky, to takhle mají pak až na ten stát, jo. U mužů to je trošku jinak, ale jo, tadle ten pocit na tom východě, tak se na to už asi vykašleme, hlavně ať to přežijeme, ten tam asi jako nastává trošku. Poslední otázka z mojí strany. Stále častěji se objevují zprávy o Putinově špatném zdravotním stavu. Jak vy jako znalkyně ruských reálií vidíte vlastně tu možnou situaci po jeho smrti, Rusko bez Putina a dopad vlastně toho, že on případně umře na další vývoj války na Ukrajině? No, je fakt, že někdy vypadá zvláštně, jo? Ale zvláštně dobře bych řekla, jo? Což prostě, když on je dost starší než já, vypadá líp, jako já to furt nechápu. On je takový vyhlazený a tak o něm se ví, že já, jako, jestli mám nějaký hobby, tak je to sledování Putina těch 22 let a jako ten kult toho vlastního těla, někdy to mají modelky, jo? Ale tady prostě on už se teď neslíká do půl těla, ale dřív to dělal, jo? Že se hrozně rád slíkal do půl těla a ukazoval, jaký má krásný to tělo a tak. Pak ten lítal jako hejno těch ptáků a on byl jako ten vůdce toho hejna. Jo? To taky je divný, že se oblečete jako pro pták, jo? A letíte. No a oblík se do toho jako strašně upjatýho v obleku a lovil tu amforu a nechal se takhle fotit. No, já nevím, no. Je to zvláštní. A tím, ale ono to totiž má velké důsledky a souvisí to s tou otázkou. Ta extrémní zájem o sama sebe vede i o extrémní zájem o své vlastní zdraví. Takže my, když jsme zjistili, a ty informace opravdu jsou jako ověřené a hodnověrné od lidí, kteří se nazývají kremlologové a kteří až do nedávné doby docela viděli za zdi Kremlu, teď je to mnohem horší, jo? Protože on už asi v Kremlu vůbec není. Tak ti zjistili, že opravdu doprovázejí Putina lékaři, dokonce lékaři určitých oborů, týkající se různých onkologických onemocnění, především štítné žlázy a tak. A teď my jsme z toho usoudili, že má rakovinu, že jo.
No ale on to tak vůbec nemusí být. Ona to může být nějaká prostě jako forma paranoidního hrůzu o sebe sama a prostě usoudil, že bude mít rakovinu, tak se obklopil 6 nejlepšími specialisty. Víc jich třeba ani v Rusku není, takže chudáci ty lidi, kteří opravdu jako nemocní jsou, protože oni ho neustále jako doprovázejí. Tak těžko říct cokoliv o stavu Putina, protože to je dnes tak uzavřený svět a velmi omezený jak so počtem lidí, kteří se k němu dostanou, že my nevíme opravdu skoro vůbec nic. Od 24. února nemůžu prostě o Putinově zdravotním stavu říct vůbec nic, jenom to, že se mi zdá někdy napuchlej. Ale čím to je, to nevím, to může být přílišným jako botoxem. Botox, kortikoidy, tohle taky dělají. Tak. Druhá věc je, co by se stalo, kdyby umřel. Každý někdy umře, i on. Ale jak by to změnilo tu situaci? Těžko říct, protože všimněte si, a to mě překvapilo, že se tam, je tam víc lidí opravdu jako takhle výrazně vyšinutých, jako je on. A to je bývalý prezident Medvěděv, kterýho já jsem dlouho pokládala za docela jako normálního. Jo. Nebo dejme tomu. On, jeho, jako, víte, proč byl prezident? Proč si ho vybral Putin? No, protože byl loajální a menší než on. A to je fakt pravda. Jo. A to je jako on snad prostě ani to nejde. No, ano, no je. A já si myslím, že on právě, Medvěděv, jako trpí takovým podobným komplexem jako Putin a teď se vyžívá v té agresivní, odporné rétorice. O jaderné válce mluví především on. Takže nedej bože, aby třeba, jo, Lavrov, člověk nesmírně inteligentní a nesmírně vzdělaný. A podívejte, co vyvádí, jako to je přece, jo, a už je dost starý na to, aby se na to mohl vykašlat. A on jako se chová, jak kdyby měl před sebou kariéru, že bude dobyvatel světa. No, jako má to ve svém věku zapotřebí. A pár dalších. Obávám se, že to nestojí jenom na Putinovi a že to není válka Putina, je to válka Putinova režimu a režim bez občanů nefunguje. Takže skoro bych se to nebála přirovnat k situaci třeba v Německu těsně před druhou světovou válkou, kdy bohužel i takový národ jako Němci, vzdělaný a uprostřed Evropy, podlehl něčemu zcela úplně mimo, jako pro mě mimo realitu. A něco, je to určitá, jako bych řekla, i jako choroba, která prostě zachvátí tu společnost. A myslím si, že po smrti Putina bude nejdůležitější vypořádat se s tím jeho dědictvím. Nevím. Já jsem si i myslela za začátku, že ho třeba sesadějí nebo zabijou. Jo. Protože se mi zdálo, že jako, to tam někomu musí být jasný, že to je strašný průšvih. Ale i to je pořád možné, ale je to stále méně pravděpodobné. No, pak by třeba mohla nastoupit nějaká vojenská junta, jo? Ale pokud by nebyla agresivní, tak jako je současný režim, tak nakonec to si musí Rusové tam zařídit sami, jak se tam budou žít. Do toho já bych jim už opravdu po těch zkušenostech nemluvila. Dobře, takže děkuju moc. Děkuju za plodnou a zajímavou diskuzi, ale zdaleka nekončíme, protože teď se otevírá prostor pro publikum. Máme tady náš putovní mikrofon, takže kdo chce reagovat, zeptat se, cokoliv dodat k tomu, co jsme slyšeli. Dobrý den. Krásný to bylo, úžasný, ale vlastně všechny ty diskuze, já jsem teď prožil třeba Svět knihy a tam byly taky diskuze o Ukrajině, vždycky skončí tím, tou současností. A tím exkurzem do té minulosti a to se v podstatě, to je jasný všechno, i když takhle si to rozeberem. Ale jde o to opravdu, jak je realita do jisté míry, ale to, co jste říkala posledně, to, co si v post, nebo tam, kam mířilo to možná, co si ten Putin myslí a co si myslí ta klaka okolo něho a jak oni prožívají ten svět. Jo, my jsme si to možná popsali, teďko vy jste to možná popsala velmi reálně, ale oni žijou možná v jiném světě. A moje otázka, jako já teda mám pocit, že prostě jsou dvě věci. Jedna věc je Ukrajina. Samozřejmě ji chtějí zničit, dostat pod... Ale druhá věc je, že oni bojují o světovou nadvládu. Přestože nám se může zdát a mnoho lidí řekne, na to vůbec nemají, jako. Ale oni si to nemyslí možná.
a postupují úplně jinak a možná postupují ve shodě s Čínou do jisté míry. Do jisté míry, jo, ale v určitém rozdělení rolí. Takže to je moje otázka a to je možná otázka dalších 20 let, v kterým se ta válka na Ukrajině možná zamrzne, jako zamrzla válka v Koreji nebo někde, jo, ale jejich druhá velká válka je o celý svět možná. A je taky o nové technologie, které my si myslíme, že jsou úplně 100 let za opicema, ale oni nejsou v některém směru. Ve fyzice, ale možná taky v genetice nejsou úplně jaloví. A Čína taky ne. Sorry. No to máte pravdu, jo. Jako proč nikdo moc nemluví o tom, jak to bude, jo? O té vizi je, že nikdo to neví. A po té zkušenosti, co se zabýváme Ruskem 150 let, tak strašně sekli. A já jsem taky ještě 2 dny před válkou říkala, že já na válka nebudem. Moji mámu jsem uklidnila, jsem říkala, prosím tě, co děláš? Maximálně něco na východě tam a jinak nic. Jo? Tak jako ty předpovědi, jsme v tom střízlivější. Ale máte pravdu, takhle, já bych jenom to upřesnila, já si myslím, že Rusko nebojuje o nadvládu nad světem, ono bojuje o bipolární svět. Ono chce být přiznaným partnerem Spojených států, ta Čína jim tam mezi tím za těch 30 let povyrostla, takže tu by ještě jako vzali do party, ale rozhodně nepokládá nás jako Evropany, Evropskou unii, to ani vidíte, že ani s nikým jako nejedná vlastně, jo? Jenom tak s některýma a to jenom z důvodu, aby nás mezi sebou rozhádala. Takže mě to i jako řekl jistý takový člověk, který si myslí, že je politolog, je to prostě takový ruský šílenec, tak mi říkal, nám o vás vůbec nejde. Nám jde o to, o Američany. A oni vás, ti Američani, stejně nakonec jako obětujou a s náma se dohodnou. A ty Číňani taky. Takže ano, to je dlouhodobý cíl Ruska, ale to je otázka, jestli je, a jasně, to, co říkáte, to je přesně ono. My nedokážeme vůbec uvažovat, jako vnořit se do té hlavy toho Putina a vůbec ale jako Rusu. Jo? Já jsem si myslela, jaký já nejsem znalec Ruska, už jsem si myslela o sobě, že skoro uvažuji chvílema jako Rus a už si to zase nemyslím. Jo? Je to zvláštní, že je to opravdu jsem se v mnohých věcech strašně mýlila a řekla bych, že toho nedostává. Ta Čína je tam ještě jako asi složitější problém v tom, že Čína vlastně moc nechce silné Rusko a tato situace, která teď je pro ní vlastně výhodná. Jo? Protože když se dva perou, třetí se směje, ta Čína to hraje na obě strany, Američanům tak trošku ty sankce malinko jako dodržujeme nedáváme Rusům zbraně, ale zároveň Rusku zase říkají, no ne, no tak my to zase tak jako úplně, no tak tu valte to sem, ten plyn na tu ropu, my to zaplatíme. Takže hraje takovou dvojí hru a předpokládá, že z toho vyjde jako vítěz, nakonec kdyby došlo k těm předpovědem, které tvrdí, že se Rusko rozpadne, jakože se asi jednou rozpadne, kdy to bude, nevíme, ale Čína má hrozně času, jako mnohem víc než my, že. Tak první, kdo si tam něco zabere pěkného na té Jižní Sibiři, budou Číňané. Jako my tam asi nepůjdeme si objelávat celinu, že jo. To Číňané už tam jsou, jo, to už, oni už tam sedí a už ty lesy všechny vyrubali a budou rubat dál a teď to bude tát ty věčně zmrzlé půdy a tam je prý spoustu nerostného bohatství. Takže Čína uvažuje tímto směrem a nebude do toho konfliktu podle mýho názoru zasahovat, protože jí vyhovuje právě ten stav, který nastane. To bude latentní dlouhodobý konflikt, který bude vyčerpávat všechny Rusy, nás, Ukrajince, ale Čínu ne. Jo, takže to je ten nejpravděpodobnější a úplně nejblbější scénář ze všech možných. Já myslím, že je dost pravděpodobný. Bohužel. Ale že by se Rusko stalo bipolárním hráčem jako, nebo tripolárním, to si myslím, že já si myslím, že to není možné, i přesto, že ano, určitě v některých oborech Rusové nejsou, já bych se jim nechtěla jako to, že neumí vyrobit osobní auto, který by jelo, neznamená, že nejsou dobrý v genetice, jo? To jsou dva různé obory. A ty auta jim fakt nejdou. Takže s tím, to mají teď s tím jako největší problém, je teď v automobilovém průmyslu mimochodem. Pardon, jenom doplním, že myslel jsem tu Ameriku, že oni prostě Amerika mlčí.
ale změní se prezident a na to možná Putin hraje. No jo. Samozřejmě, samozřejmě. Pro Putina jsou teď skoro, jako jeho vlastní volby jsou úplně jako naprosto nedůležité, protože tam ani už možná žádný nikdy nebudou, ale americké volby jsou pro Putina ano, velmi důležité, protože on, to by mohlo zásadně změnit situaci. Moc si to nemalujme, jako ta jednota Západu vůbec nemusí znamenat, že to je, že to bude dlouhý a bolestný a kdo to bude ochoten vydržet. Každý se hraje tak trošku o ty své zájmy. No. Můžu jenom dodat k těm autům. Když se podíváte na Dakar, tak je vidět, že velká... Velký auta umějí. No a tak udělat malý to už je... No protože malý ho nic nemá smysl. To je ale fakt, jako jo, úplně vážně, já jsem znalec ruských aut jako uživatel. Já jsem měla i žigulíky, sedmičku, osmičku, devítku, oka, to je taky auto, taky jsem tím jezdila. Prostě ruský auto má dvě vlastnosti. Jednak je moc malý na to, aby stálo za velkou pozornost, a Rusové vždycky v sériové výrobě, oni dokážou vyrobit vynikající prototyp. Jo? Vynikající. Ale nedokážou pak tu sériovou výrobu, ale to je fakt. Jo? Oni mají opravdu problém s takovou tou jako drobnější, jemnější prací. Takže když pak je to, proto všechny ta auta, která oni teď vyráběli v těch koprodukcích, tak veškerá elektronika, to se všechno dováželo. Jo. A s tím oni mají teď problém. Oni teď říkají, nevadí, helejte, tak Mazda už odešla, Renault odešel a všichni odešli, pojďte zas do těch Moskvičů a Nivy máme, Niva sice se nebudou stahovat okýnka, ale nevadí, jako jo, protože to nemají to, a nebude, airbagy nebudou a to taky nevadí. Jako jo. Takže oni jako přiznávají vlastně, ta hrubá síla a ta velikost, tam by to šlo. Ale jakmile jde o něco jemnějšího, švýcarské hodinky opravdu nejsou doména Ruska. Jo. A to jako já je nechci pomlouvat, protože zase umějí jiné věci. Jo. Umějí spoustu jiných věcí, umějí. Ale v tomhle tom prostě to nemá ani tradici, tam bych řekla nějak moc. No ale třeba výzkum kosmu, na tom jsou, v tom jsou dobří, ne? A tam jde taky o velmi jemné věci. Výzkum kosmu byl vždycky v Rusku a předtím v Sovětském svazu strašně politizovaná věc. Gagarin vyletěl do vesmíru, protože musel být první, nikoliv protože by to bylo nějak moc připraveno. Jo, a jasně, oni, tak i Buran, ten jejich raketoplán, to letělo. Jo, ale bylo to teda strašně veliký a pak to skončilo v parku Gorkýho jako restaurace. Já jsem tam fakt byla. Jo. A jako... Samozřejmě, že Rusové jsou nesmírně schopni ve sportu, i když pominu ty dopingy, jsou, jak říkám, dokážou vyrobit jako úžasnou věc, jsou vynikající třeba jako v té virologii, jo, v těchto těch různých výzkumech, nebo vůbec ve výzkumech, kdy řada českých vědců spolupracovala jako s vědeckými zpracovišti v Rusku. Ty mozky jsou tam úžasný, Rusové jsou fantastiční matematici, ale... Oni s těma lidma zacházejí, ten stát s těma lidma prostě zachází jinak, než prostě ten člověk tam nemá ten individuální rozvoj, rozumíte? Oni je využívají, výborný vědec, šup tam na Sibir, zavřít, aby nikam neodjel a teď ho vysejeme všechno, co vědě. No v takovém prostředí toho moc nevymyslíte. Jo. A teď jsem jako přehnala, ale takhle ten ruský stát, co se stalo? Víte, proč vzniknul, jako proč uniknul Novičok do kriminálního prostředí? No, protože v 90. letech se úplně zapomnělo, že nějaká ruská věda, že jo, všichni si kupovali, jako rozkrádal se teda ten sovětský prostě průmysl, vznikala oligarchie a ruská věda jakoby nebyla potřeba. A ruský vědci hladověli. Ruský vědci, který mimo jiné také vyrobili Novičok, já jsem dělala rozhovor s jedním, tak oni hladověli, oni jim přestali dávat výplaty a říkali si, že jako takovýhle vlastně nepotřebujou, ty nic negenerujou, jako co by se dalo rychle jako nějak zpeněžit. A z řady ruských laboratoří tehdy unikly různý výzkumné programy. A Novičok byl velmi populární, to nebylo poprvé, kdy oni tím trávili. Oni tím trávili i mafiány v 90. letech. No prostě se na tyhle vědce obrátila mafie a nakoupila to od nich.
A tak se dostal novičok ven. Takže já nechci říct, že Rusové nic neumějí. Oni toho umějí spoustu, ale ten stát neumí zacházet s potenciálem lidí, který tam má. Část vypudí, takže celý Západ, celý Izrael mluví rusky a když přijedete do Ameriky, tak tam kde kdo taky mluví rusky a jsou to špičky. A nebo je někam zavře, nebo když mají nějaký názor, tak je zlikviduje. Takže prostě ten stát neumí ten potenciál využít. Prostě, no. A když začala válka, tak vlastně první, kdo utíkali, tak byly IT odborníci. No, utíkali. Oni se teda trošku ty IT odborníci vrátili, protože mimochodem třeba ta společnost Yandex, ten Google ruskej, tak oni utekli do Jerevanu. A já jsem se právě nějak tam kamarádu, který tam pracují, ptala, jestli jako to bylo tak nebezpečný pro ně, nebo co, jako, a proč jen do Jerevanu, jo? Protože všichni máme nedostatek IT a oni jsou dobrý v tom a tom. Říkal, ne, prosím tě, nám se žije v Rusku dobře, to je v pohodě, my jsme utekli před mobilizací, ale když nebude, tak se zase vrátíme. Já bych se zeptal, co je ta slabina Ruska, kterou tak jako hledáme? A hledáme ji účinně nebo ne? Jak to vidíte? No já vlastně nevím, jestli bychom... No já vlastně vůbec nevím, jak... Já jsem se dostala do stavu po těch letech, co to Rusko sleduju a co jsem tam bydlela, že vůbec nevím, jako, jak na ně, jo. Protože, jako jasný, teďka se kritizuje Macron za to, že hovoří o tom, že se nemá jako Putin zahnat do úzkých a že se jim má dát nějaká šance víc se ctí z té situace a tak dále. Já s tím úplně moc nesouhlasím, protože ta agrese je tak masivní a tak jednoznačná, že za tohle prostě opravdu musí být vykázáni do těch hranic, které jim přísluší. Ale jak dál na ně? Co s nima? Já nevím, jestli naopak místo slabiny nehledat jejich silná místa, jako jo, a na tom stavět. Prostě je to, jako teď to bude úplně jako možná hloupý přirovnání, ale se zakomplexovaným člověkem, o kterém víte, že má nějaký potenciál, ale trpí opravdu nějakými komplexy, je strašně těžká práce. Jo. Protože on vám pořád tam cpe, on je třeba chytrej, ale jak je zakomplexovaný, tak je s ním opravdu hrozně těžký komunikovat a vás to svádí k tomu, že pak jakoby se cítíte být nad ním. Jo. A to si myslím, že se stalo trochu nám a furt v tom stavu malinko jsme, jak se teď posmíváme těm ruským zbraním a tak oni opravdu jsou archaický, jo, ale možná, že si ty lepší šetřej na nás. Jo. Já bych jako úplně to jako ne, moc bych jako úplně se neradovala z toho, že tam ty starý tanky posílají, určitě něco ještě mají v záloze. Nevím, kde je slabý místo. Slabý místo Ruska je v jeho je v tom, že je to nejslabší místo Ruska je jeho velikost. Je to, jak to říkají ty ruský politologové a ekonomové zvlášť, naše velikost je naše břímě. Takhle velká země v současné době, řízená z jednoho centra, tímto autokratickým způsobem, nemůže prosperovat. Není to možné. Buď se Rusko rozpadne, anebo, a to už mělo udělat dávno, je třeba najít nový, daleko federativnější model řízení toho státu. A ne, že Putin bude rozhodovat o tom, kdo bude pošťák v Horní Dolní. Jako jo. A to on tak dělá. On opravdu jmenuje gubernátory, on nesmírně zasahuje do pravomocí těch jednotlivých subjektů. On úplně brání individuálnímu rozvoji toho státu. Když si vemte, když to teďka zase trochu jako přeženem, že člověk, úředník, který bydlí ve Vladivostoku, není nikdy ve stejnou dobu vzhůru jako jeho nadřízený v Moskvě. Vždycky jeden spí a druhý je vzhůru. Oni se vlastně nikdy nemůžou v normálním jako denním režimu setkat. Proč by se vlastně ale měli? Jo? Pokud tohle nedokáže ten příští ruský vládce, protože Putin to určitě nedokáže, tak Rusko opravdu nebude demokratickou prosperující zemí nikdy. Protože je to archaický útvar, který už v této době nemá šanci na nějakou jako prosperitu. Já ještě navážu, protože o těch guberních slyšíme. My si toho moc nevšímáme, ale to bylo tady už. V některých guberních ten pocit, že tahle to není správně, byl docela silný.
Postřehli jsme to i my tady, přece. Ale nic s tím neděláme. No, jako co bychom měli, ale? Jako... No, my tak jako zatím předpokládáme, že prostě to Rusko Ukrajina přestřílí. Ale nesnažíme se nijak dál. Jo. My nejdeme žádnou další cestou. Pořád jsme ti slušní, pořád je nekopneme do kotníku tam kousek dál. Pořád neuděláme nic takového, co by... Ale teď je to na místě, co bychom měli dělat, když nám jde o život. Protože nám jde o život. Jo. Možná bychom něco udělat měli, ale já si myslím, že my jednak teďka samozřejmě konsolidovaně neustále jedná a snaží se vystupovat Evropská unie a tam se shodnout prostě na něčem, jak vidíte, je strašně složité. A jednak já si myslím, že jak Američané, tak Evropská unie, prostě všichni, i když mají silná slova, tak se strašně bojí té reakce. Jo. Jako všichni chceme najít tu hranici, kam až můžeme kopnout a nebude to znamenat nějakou fatální odezvu v podobě jaderného, třeba i jenom lokálního útoku, prostě jadernou taktickou zbraní. Toho se všichni bojí a každý vidí tu hranici jinde. Takže někdo by i kop, třeba i vejš než na kotník, ale není tam ta shoda na tom, jestli by to neznamenalo opravdu. A to je to, co říká ten Macron. Nesmíme je zahnat do kouta. Ten někdo říká, ne, naopak musíme je zahnat a rychle zničit. Jo? A teď musíte najít nějaký kompromis. No. Prostě já na to taky vlastně nemám úplně jednoznačný názor. Jako já bych viděla, jako kdybych já měla o něčem rozhodovat, naštěstí nerozhoduju, ale kdybych měla, tak já bych maximálně, a to si myslím, že neděláme, pomohla Ukrajincům zatlačit Rusy, kam nejdál to jde, vytvořila tam hranici, novou prostě stěnu, řekla bych jim, tady si opravdu za tou stěnou udělejte, co chcete. Ukrajinu bych nějakým způsobem přičlenila k Severoatlantické alianci a snažila bych se udržet Rusko v nějakých hranicích a tam opravdu už se musí poradit sami. Ale jako ten režim je totiž teď strašně stabilní. Ten režim je stabilnější, než byl před 24. únorem. Ku podivu, ač jsme si mysleli, že ta válka ho bude destabilizovat, tak ne. Je stabilní, Putin je skutečně populární a ty sankce zatím nemají zdaleka takovou razanci, jakou by se Evropa a i Spojené státy přály, i proto, že jsou tady opravdu jako polovičaté. Jo. Ale my jsme, jak jsem říkala, individualistická, komerčně založená společnost. My si na své jaksi výdobytky civilizace nedáme sahnout. No a když vám řeknu, že teda jako je zničíme, ale budete se muset vzít 6 svetrů letos v zimě, no tak mi nebudete tleskat ani. A co to podpořit nějakou tou informační... Jako informační invazí. Ano, třeba do těch gubernií, o kterých... No hlejte se, my teďka se snažíme, tady část televize Došť, která byla výjimečná, vynikající, úžasná a docela jí poslouchalo dost lidí v Rusku, tak část těch lidí utekla do Pobaltí a část redakce je tady. Přejmenovali se, v Pobaltí si vzali ten Došť jako ten název, tady se jmenují Vjorstka. A já se s nima znám a my s nima spolupracujeme. Oni teďka začínají takový projekt, je to v pilotní podobě. Samozřejmě nemají peníze. Jo? Takže první, co můžeme udělat, pomoct jim s prachama. A oni, jejich publikum není tady, jejich publikum je v Rusku. A protože oni se dokážou k tomu publiku dostat, řekla bych, že jo, že si to uvědomuju, že musí jít mimo Moskvu, mimo Petrohrad, musí se k těm lidem nějak dostat, tak by si to jako zasloužili. Tak my v Deníku N teďka s nima budeme jako publikovat první článek a trochu o nich napíšeme, ale jako to musí být nějaké velké evropské peníze, kdo si uvědomí, že jako je fakt, že jestli budou mít miliony posluchačů a diváků, to já nevím. Jo. Je možný, že zase budou poslouchat ty, kteří už to stejně myslí, ale i to má asi nějaký smysl. Jo. A jinak mě moc nic nenapadá. Jinak mě napadají takové věci, jako no, tak prostě, já jsem dneska ráno mluvila s jednou paní z toho výboru soldátských matek, jo, a ta mě hrozně jako pesimisticky naladila, takže já mám po tom rozhovoru s ní pocit, že nic nemá cenu, protože ona říkala,
Ona říkala, já jsem říkala, jestli by mi nenašla nějakou maminku ruskou, která hledá, nebo našla, nebo hledá, nebo zemřelý syn na ukrajinské frontě a která už se, protože takový matky už se nebojí ničeho, jo, těm už je všechno jedno, jestli je zavře Putin nebo ne, to je jim ukradený, takže ty pak s váma jsou ochotný mluvit. Jo? A nebo matky, které vědí, že potřebují publicitu, aby toho kluka třeba je v zajetí na Ukrajině a oni ho chtějí dostat do Evropy, takový projekty taky byly. Jo? Nabídněte těm ruským vojákům, ať se vzdají, že je vemem prostě do Evropy. Jo? Tam nevím, co bychom tady s nima dělali, no, ale jako taktický krok by to být mohl. A ona mi říkala, že to jsou úplně ojedinělý případy, kdy ty ruský matky jako jsou proti té válce. Že i ruský matky, já jsem si fakt myslela, že to je propaganda i ukrajinská v tomto případě, že oni píšou o těch ruských matkách, jak jako vidějí ty své syny jako osvoboditele Evropy, opět zase to tady máme. Tak a tato paní, která o tom ví všechno, naprosto jí věřím a pracuje s těma matkama, protože pátrá po nezvěstných, tak říkala jednak, že teda ty tři, o kterých víme, neprozradí a že jich fakt víc nemá. Tak to mě teda zarazilo a dost teda mě to uvrhlo do špatné nálady, protože jestli už ani tyhle ty maminky nejsou schopny nahlídnout tu nesmyslnost toho konfliktu, tak kdo? No ale třeba bojujou právě tak v ty krabici, jak jste popsala. A co se týče ty krabice, mě by ještě zajímalo, jaký je rozdíl mezi Čínou, čínskou krabicí a ruskou krabicí, jestli to tak můžu nazvat. Je to podobné? No já moc nejsem, já myslím, že to není podobné. Já moc nejsem odborník na Čínu, na to máme kolegyni, takže já vidím Čínu jako ve vztahu k Rusku jenom, ale vím, že když si spolu povídáme, tak máme každá svoji krabici. Jo, je to jiná, úplně jinak jiný historický vývoj a úplně jiná mentalita. Bych řekla, že to nedá srovnat. No. Jako Čína navíc má před sebou vizi a má přesto, že v Číně... Jediné, co mají společného je, že tam institut lidských práv je něco zcela marginálního v tuto chvíli. Ale nebyl v Rusku. V Rusku nebyl. V Rusku lidská práva v 90. letech byla alespoň v některých kruzích módní téma. Jo? Tak, a i za Sovětského svazu mělo Rusko velmi jako výrazný disent, který nám byl velmi blízký a tak dále. Takže lidská práva v Rusku nejsou mrtvé téma. Teď jenom momentálně ano. Jak jste říkala o té podpoře skrze média, já si myslím, že to je vlastně strašně rozumná cesta, že by se možná mohla rozjet nějaká kampaň, kdyby se každý stát snažil podporovat nějaké informační cílení. Prostě to, co třeba dělalo z Rádio Svobodná Evropa, to měl taky ohromný přece význam. A teď v současné době je to úplně asi nesrovnatelné, ale myslím si, že to je dobrá cesta, protože přesně vy jste to i řekla, že oni vlastně vědí, jak na ty Rusy. Oni vědí, oni znají ty cesty, jak se tam dostat a myslím si, že pokud to nebude opravdu jakoby z prostředí toho samotného Ruska, takže my jsme bez zubí, mám pocit, celý ten Západ. A tak no, nevím. No, asi jo. Zvláštní ale je zvláštní jedna věc. Jo. Třeba tady v Čechách to je taky, ale možná ne tak výrazně, ale třeba v Německu už se konalo několik proruských demonstrací a je tam zaznamenáno docela dost případů jako útoků německých občanů ruského původu. To znamená, ti Rusové už tam žijí a mají německé pasy vůči Ukrajincům. Jo. Že ani, tím chci říct, ani ten německý občan ruského původu, který žije v evropském prostředí a vidí, jak funguje Evropa, vidí i, nebo může, když chce, vidět, co se děje na Ukrajině očima mnoha. Já neříkám, aby se díval na jeden sdělovací prostředek, k tomu by třeba ani nemusel věřit, ale může se dívat na stovky různých médií. My nepracujeme na té Ukrajině jako jeden tým, novináři z celého světa, nedomlouváme se, co napíšeme. My se často ani neznáme a to, že vidím, když popisujeme jednu událost shodně, tak to je pro mě toto ověření, ten důkaz. A tenhle ten člověk, žijící v Německu, má tu možnost sledovat toto ověřené zpravodajství. A přesto
Přesto se tam třeba v tom Německu docela jako dost tihle lidé jako hlasitě projevují. Jo? Tak jak je možné, že na ně nemá vliv to informační mediální prostředí? Jak je to možné? Já nevím. Já nevím. Já některým věcem prostě nerozumím. Já vám na to nedokážu odpovědět. Já bych na to možná navázala, jestli můžu. Já si nemyslím, že by to bylo jenom vlastně o tom nabízení těch alternativních pohledů skrze svobodná média. To je určitě nesmírně důležitý, ale přece jenom jakoby žijeme ve věku informační války, hybridní války, sofistikovaně šířených dezinformací. Šílených. A myslím si, šílených taky asi, ale šířených asi taky. A myslím si, že to, na co jste se ptala, že tam možná vlastně cestou nejsou až tak jenom jakoby alternativní svobodná média, i když to slovo alternativní v souvislosti právě s dezinformacemi má spíš negativní konotaci, ale ještě jedna věc, a sice cílená informační operace. Ovšem to není téma pro novináře, to je téma pro vojáky. To je téma pro armádu a v Brně sídlí velitelství kybernetických sil a informačních operací a protože my s kolegou Foltýnem už několik let v rámci Filozofické fakulty máme takový projekt, který mu říkáme Na frontách informační války, tak samozřejmě s řadou těch vojáků jsme taky spolupracovali, oni v rámci toho taky přednášeli a myslím si, že třeba naši vojáci na misi v Litvě, kde momentálně působí, tak jsou nejlepším dokladem toho, že se nemusí bojovat jenom se zbraní v ruce. Já doufám, že i třeba na téhle půdě se k tomu časem dostaneme, protože pokud budeme tedy pokračovat v nějaké spolupráci, tak třeba dojde vlastně i na projekt dezinformačních sond a tam bychom se asi dostávali trošku víc pod povrch těchto věcí, protože myslím, že vy jste tu otázku otevřela téma, které je kardinální nejen v souvislosti s válkou na Ukrajině, ale i v souvislosti s naší budoucností jako takovou. Tak jestli mohu, jednu otázku. Nejdřív na začátek jeho poznámku. Já jsem v době, kdy probíhal Majdan na Ukrajině, tak jsem pracoval v Českém rozhlase Plus jako technik a tam jsem se setkal s tím, že, nebo je to můj pocit z toho, že to v podstatě jako novináři nevnímali dostatečně silně to, co se tam děje. Já jsem se díval v té době na ukrajinské televize na různé přenosy live, jakoby, který se dali chytit přímo jakoby z Majdanu a poslouchal jsem teda, co se tam děje. Zároveň jsem si četl v Euromajdan presu a takže jsem byl připravený na to, co se tady odehraje jakoby pozdější léta. A je mi to velmi líto, že to vlastně v té době ta česká novinářská obec prostě nevnímala a mohla být připravená na ty dezinformace, protože v té době, ještě v tom roce 2013, se pořád spousta novinářů smála těm dezinformačním webům. Jakože říkali, no to přece není novinařina, že jo, to nemůže nikdo číst. Jo. Časem se ukázalo, že to teda je jinak a že to má velikánský dopad. A takže já jsem teďka velmi rád, že se to změnilo, že, ale bohužel nedoženeme třeba ty léta zpátky, mohli jsme být krásně připravení, protože všecko, co dneska zažíváme, už ty Ukrajinci zažívali tenkrát. Takže to je ta poznámka. A pak jsem se chtěl zeptat, za toho Majdanu já jsem se tam setkal s fenoménem, kterýmu se říká titušky. A kromě toho, že jsem viděl třeba, jak kanadskému velvyslanci skořilo auto, kde ty titušky přišly, polili mu to a tak, protože on pomáhal v té době Ukrajině, nebo tomu Majdanu. A jestli to tomu dobře rozumím, na to se to chci zeptat, že mi přijde, že složky bezpečnostní, ať je to Ukrajina nebo Ruska, tak mě vždycky přijdou, jako, že jsou velmi, velmi líní a že si na tu špinavou práci jako najímají někoho jiného, koho pak nechají třeba kriminálně působit. Jo. Tak jenom jsem vás chtěl poprosit, jestli byste nám mohla vysvětlit pojem titušky a jakým způsobem se vlastně zapsali do historie Ukrajiny a do toho Majdanu. Moc děkuji. Jo, tam oni byli strašně, strašně populární tehdy, protože to byly vlastně takové jako skupinky, které páchaly takovýhle, bych řekla, ošklivosti. Jo. A musím říct, že
teď je to vlastně jinak. Jo. Teď oni se hodili do té doby, do té situace, jo, kdy, že jo, jak to tam vypadalo za Majdanu v Kyjevě a byla tam taková nepřehledná situace. Takže oni v té nepřehledné situace páchali tuhle, dejme tomu, diverzní činnost, nebo jak to nazvat. Ale to prostě nebyla válka. Jo. To byla válka byla na východě, ale tady v tom Kyjevě to byla skutečně jako dejme tomu revoluce, povstání a ten všeobecný chaos napomáhal tomu, že tam operovaly tyhle ty skupiny. Já jsem teď vlastně nezaznamenala, že by se něco takového, že by tam někdo takový působil. Určitě Rusko dlouhodobě si budovalo a platilo i přes ukrajinské tajné služby za Janukoviče. Přesně tyhle ty polokriminální skupinky, které jakoby dělaly tu špinovou práci za ně. To stoprocentně. Řekla bych, že část jich vychytali Ukrajinci po převratu, ale část tam někde možná spí. Jo. A oni teď přece jenom mají stíženou situaci naštěstí, protože ta nálada na té ukrajinské straně, ty lidé jsou velmi jako pozorní. Jo. Ta nálada je, občas tam chytnou nějakého záškodníka a moc se s tím jako nemažou Ukrajinci. Ty ukrajinské tajné služby, stejně jako ukrajinská armáda, za těch 8 let ušli obrovskou cestu. Takže oni se nechovají tak, jak se chovali v roce 2014, kdy tam titušky prostě běhali a podpalovali auta velvyslancům. Jo. Dneska už přece jenom, a tehdy taky policie, stála na jiné straně než ty lidi. Takže v tomto chaosu oni mohli působit. Ale dneska to přece jenom, já jako musím říct, že jak jsem teď projížděla Ukrajinu a projeli jsme tam 8000 kilometrů, což není moc hrdinský čin. Hrdinský čin je, že jsme to projeli Fábií. Jsem tam vlastně i ve městech, jako byl Charkov, který jsou poměrně dost poničený a který byly pod dělostřeleckou palbou, teda část jejich okrajova, tak jsem viděla urputnou snahu, aby ten život nějak fungoval. Fungovala vždycky policie. A to i dopravně. Já jsem dokonce viděla v Záporožské oblasti, jak někomu dali dejchnout. To mě přišlo úplně jako šílený. Jo. Tam pár kilometrů fronta a tam policajti dávali... Byla tam prohibice. To byl náš jako jeden z kardinálních problémů na té cestě. Protože oni ne, aby udělali nějakou rozumnou prohibici po celé zemi a člověk se zorientoval, kdy si co může koupit. Tam je to omezený na hodiny. Jo. Ale v každém městě to bylo jinak. Takže my jsme vždycky někam přijeli a tam to bylo do 3, někde se smělo kupovat jenom víno do nějakých prostě procent, někde se nesmělo nic, někde všechno. Hrozný zmatek v tomhle měli, ale jako bylo vidět, že oni se snaží, aby ta země přes to, co se děje, aby se tam udržel pořádek a ta kriminalita, která vždycky ve válkách jako vybuchne, tak to tam fakt nebylo. Nebylo. Takže nemají prostor. A já si myslím, že oni tam někde jsou, jo? Číhají na svou příležitost, ale nemají, neřekla bych, že mají nějaký velký prostor k operování naštěstí. A je to až překvapivý, protože já jsem si na ně taky vzpomněla, ale fakt je tam úplně jiná atmosféra. Je tam větší pořádek skoro v některých ohledech, než před tou válkou, jo? Protože ty lidi se hrozně mobilizovali a oni pochopili, mnozí z nich, ne všichni samozřejmě, ale mnozí z nich pochopili, že pokud nebude nějaký řád, tak to prohrajou nejen na té frontě, ale i v tom týlu. Jo? Pokud si tam budou rabovat a to objeví se sem tam samozřejmě, ale není to opravdu masový. No. Tak jestli máme ještě nějakou poslední otázku, tak bychom jí mohli dát prostor. Tak já toho využiju a zeptám se jenom rychle, jestli si myslíte, že Zelenský, který si teď tak dobře vede, by byl i dobrý vůdce v poválečném budování Ukrajiny. No, víte co, on jako měl trošičku má máslo na hlavě i v tom předválečném období, jo. Tak mimochodem, on je, tak v tomto směru je na tom stejně jako já, taky to neodhad vůbec, jo. Ale on měl, rozdíl ode mě, jeho činy mají daleko sáhlejší důsledky. Já jenom napíšu blbost, ale on opravdu, jako si myslím, že tu situaci neúplně dobře odhad. Všechno ale maže
jeho hrdinská věta, neposílejte mi taxíka, pošlete mi náboje, tím je všechno setřeno. Jako, pokud mohu říct nějakou zkušenost z válek, kterými jsem prošla, tak po válce jsou vždycky největší problém ti vojevůdci. Protože vy vůbec nevíte, co s nima v tom míru. V Čečensku to byl, všichni ti, co jako se vyznamenali za války, chtěli být ministr nebo i prezident. Jo. Teď jako o ním rozdávali ty ministerstva. To je fakt, v Afghánistánu to samý. To je fakt velký problém. U Zelenského je to jinak, on není voják. On se pouze ukázal jako muž na správném místě, chytrý a statečný chlap v kritické chvíli. Předtím nasekal spoustu chyb a můžeme si říkat, protože mě je teda sympatický teďka. Že já dokonce jsem dostala polštářek s ním, to teda jako ale tajím, jo. Ale dali mi to v redakci jako legraci, jo. Ale mám prostě s ním polštářek. Zelenský má šanci podle mě trochu si uvědomit svoji roli a oni ho někdy se o něm mluví jako o Churchillovi třeba, jo. Ale víme, jak dopad Churchill. Jo. Tak já si osobně myslím, že toto je vrcholné období jeho vlády a že by měl pochopit, až nastane ta chvíle, ještě určitě nenastala a možná nenastane ani hned po válce, ale na rozdíl od Putina by měl pochopit, že musí odejít v té chvíli, kdy ho ještě ten národ miluje a zapíše se do dějin jako jeden z největších Ukrajinců. Nesmí to pokazit tím, že bude lpět na své funkci. Tomu přeju nejvíc ze všeho, kromě toho, aby to Ukrajina vyhrála v tom smyslu, aby zachovala svoji územní celistvost a Rusy vykázala do jejich hranic. Takže uvidíme. Ale palce mu držím, to se přiznám. Tak to byl nadějeplný závěr. Děkujeme moc za celou diskuzi, za to, že jste si udělala čas, že jste přišla, že jste tady s námi byla a diskutovala, ať už se mnou nebo s publikem, takže ještě jednou veliký dík. Já vám moc děkuju za pozvání, bylo to příjemné.